Přeji vám dobrý den, dámy a pánové. Takže mi dovolte, abych tady mezi námi přivítal paní Jarmulu Bednaříkovou, historičku z Filozofické fakulty v Brně. Dobrý den. Dobrý den. A my jsme sice už jednu společnou přednášku měli, ale to byla online přednáška v době covidových lockdownů a dalších omezení. Takže jsem rád, že jsme se tady dneska mohli sejít i naživo. No a dneska jsme si domluvili téma, jestli způsobili Germáni středověk. Takže já vám moc děkuji, že jste si nás udělala čas, že jste přijela z Brna a rád bych vám předal slovo. Dámy a pánové, děkuji za tuto příležitost dostat se mezi vás a povědět vám aspoň několik závěrů ze svého bádání o tom, jak to vlastně bylo se zánikem Římské říše. O Římské říši se říká, že v její historii jsou dva nepochopitelné, záhadné doby. Když Řím vznikl jako město na ploše 15 kilometrů čtverečních, to byla celá jeho vláda, a stal se pak pánem Středomoří. A druhá ta nejasná věc je, jak velká Římská říše tedy vlastně mohla zaniknout. Ale půjde samozřejmě jen o zánik Západořímské říše, protože východ, jak všichni víme, trval dál a stal se středověkou velmocí, velmocí aspoň v kultuře, i když územně zůstal omezen pouze na Malou Asii. Takže už když říkáme, že východ přežil prakticky o 1000 let a stal se středověkým státem, tak se musíme ptát, jestli to skutečně mohli být barbaři a velké stěhování národů, kdo způsobil konec antiky a ten takzvaně úpadkový středověk. Nejprve bychom si asi měli říci, kdo to vůbec barbaři jsou. Jde o řecké slovo barbaroi. Řekové tak označovali všechny, kteří nemluvili řeckým jazykem. Takže například i Peršany, kteří navazovali na velmi vysokou kulturu starověkého předního východu, počínající už Sumerem. Římané tak to nazývali ty, kteří žili vně hranic Římské říše a v pozdní antice potom vlastně ty, kteří neměli římské občanství, protože všichni obyvatelé žijící uvnitř římských hranic je dostali roku 212 našeho letopočtu. Mezi historiky se žalobci barbarů, kteří tvrdili, že to oni způsobili vlastně takovou tu degradaci antiky ve středověk, i když samozřejmě nejde o degradaci, ale o transformaci, se vyskytovaly už od období humanismu a renesance. Byl to například historik Flavio Biondo, jeho životopisná data vidíme. Historik, který je autorem vůbec prvních římských dějin jako celku. A dokonce ještě i ve 20. století byli historikové, kteří se drželi toho barbarského scénáře. Byl to například Belgičan Henri Pigagnol, který ještě v roku 1940 psal, že Římská říše nezanikla, ale byla zavražděna barbary. Alexandre Dumas v 70. letech 20. století spočítal z literatury kolem 250 příčin, které jsou uváděny jako důvody zániku Římské říše na západě. Mezi těmito příčinami se objevují vnitro i zahraničně politické. A jako nejnebezpečnější barbaři jsou vedle Germánů jmenováni také Hunové. Germáni nejsou etnikem, které by bylo známo světu odedávna.
První zprávu o nich vůbec najdeme u Pítchea z Masalie, mořeplavce, který ve službách masalijských, teda dneska by to byli marsejští obchodníci, vyplul podél pobřeží Atlantiku na sever. A kromě Keltů píše také o jiných kmenech. Kmenech, které byly ovšem až později nazváni Germáni. Více se o nich dovídáme od Cezara, který je ale znal především jako své vojenské soupeře, takže o jejich skutečném životě toho mnoho nevěděl. A úplně jinak na tom byl Tacitus, historik, který napsal spis Germánia na přelomu 1. a 2. století našeho letopočtu. Zajímal se o způsob života, nejenom způsob boje, ale třeba také o rodinu, manželství, vojenské družiny. Zajímal se o náboženství Germánů. A ačkoliv nebyl žádný věštec, tvrdil, že to nakonec budou Germáni, kteří zahubí Římskou říši. On tím ovšem na přelomu, že na konci toho 1. století ještě neměl na mysli římskou vojenskou slabost a barbarskou sílu, ale to, že Germáni mu podle Římanů připadali svobodní. Zažil totiž právě období vlády císaře Domiciána, který se už nechal oslovovat pán a bůh. A připadalo mu, že vždycky svobodní lidé budou také zdatnější a že jim bude patřit budoucnost. Germáni byli tvořeni různými kmeny a kmenovými svazy a název jim dal vlastně takový malý kmen, který žil v oblasti dnešního Tongern v Belgii a jemuž Římané říkali Germáni. Je pozoruhodné, že tento název nepřevzali jenom antické prameny, ale i Germáni sami. A čkoliv nikdy necítili jako jeden celek. Vždycky měli spíš takovéto svoje kmenové cítění a nebo se přidávali k jednomu významnému, zdatnému náčelníkovi a respektovali jeho moc. Ale že by existovala na počátku germánských dějin nějaká soudržnost všech Germánů, to se skutečně říci nedá. Římská říše se zpočátku střetávala s Germány sice s jistými obtížemi, ale vždycky se jí nakonec podařilo zvítězit. Těmi prvními, které poznala jako nepřátelé, byli Kimbrové a Teutoni. Stěhovali se z dnešního Dánska, protože sem se právě ve 2. století před naším letopočtem přistěhovali Dánové a tlačili ty ostatní kmeny před sebou. Římané utrpěli několik porážek, ale nakonec je šťastně Gaius Marius porazil. Dalšími Germány, s kterými se Římané setkali, byli Svébové. Svébové jsou vlastně opravdu velký kmenový svaz, ke kterému patří také Markomani a Kvádové, obývající v době římské naše území. Roku 10 před naším letopočtem se Římané poprvé ocitli na Dunaji, ale na Rýně už dřív. A tak jejich první aktivní tažení do takzvané Velké Germánie, jak oblast za Rýnem a za Dunajem, nazval alexandrijský geograf, matematik a astronom Claudius Ptolemaios, začínají ještě o něco dříve. Římané se dostali až k Labi a překročili tuto řeku na její pravý břeh. Pak se dopustili nepředloženého činu. Octavianus Augustus, první římský císař, dal roku 8 rozšířit posvátnou hranici říše, tedy takzvané Pomerium,
až k Labi. Samozřejmě to znamenalo i jenom, že celou touto oblastí protáhli jeho vojevůdci. Ne, že by si celou podrobili. Brzy se ukázalo, že Římané triumfovali opravdu příliš předčasně. Roku 9 došlo k obecně známé porážce římských legií v Teutoburském lese, nedaleko dnešní německé lokality Kalkríze. A i posléze Římané poučeni tady z těchto neúspěchů a nezdarů se snažili s Germány na hranici jednat spíše jako se svými vazaly. Po porážce v Teutoburském lese totiž Octavianus vyslovil novou vojensko-politickou doktrínu Římské říše. Nemá se šířit za přirozené překážky Dunaj a Rýn a s těmi kmeny, které ji obklopují, má jednat na základě Pax Romana, čemuž dneska tak zhruba odpovídá Pax Americana. Římané se především snažili získat na svou stranu některé germánské náčelníky a elity germánských kmenů. Získávání se dělo prostřednictvím svobodného obchodu, ale také různých darů, luxusní zboží překračovalo Dunaj, Rýn a dostávalo se do rukou náčelníků, kteří je pak rozdělovali svým družiníkům. Kromě luxusního zboží hrály roli také římské peníze. Mezi luxusním zbožím můžeme jmenovat jenom tak pro naši radost například picí soupravy, které mohly být bronzové, ale také stříbrné nebo zlaté a sloužily k pohodlnému pití římského vína, které nebylo zbaveno kvasinek, takže se muselo cedit. No a germánští náčelníci římské víno velmi milovali, takže picí soupravy je doprovázely až do hrobu. Ale tato římská politika Pax Augusta se Římanům brzy začala také mstít. Přinesla nechtěné důsledky. Jednotliví náčelníci získávali stále větší a širší moc. Budovali si velké početné bojovnické družiny. A tyto velké družiny bylo možno udržovat jenom výbojem, jenom výpravami za kořistí. Ideologií těchto družin bylo získat prestižní sociální postavení a získat majetek. Vydělili se z někdejšího rodově kmenového prostředí. A jakmile se nám vůbec v nějakém rodově kmenovém prostředí objeví profesionální vojáci a tady tyto družiny, začíná éra znepokojování sousedů. Že čili máme tady určitý vnitřní vývoj u Germánů, který vede k tomu, že jsou Římané nakonec také obětí jejich tažení přímo na území impéria. Velmi brzo ovšem začíná také romanizace Germánů. Učí se latinsky, získávají vzdělání v různých antických školách, učí se, jak bojovat v římské armádě, a později ještě mnohem víc. Mezi ty první romanizované Germány patřili už vzpomenutí Kimbrové, o Teutonech nevíme, ale o Kimbrech víme díky epigrafickým památkám, nápisům, které se dochovaly v Poríní, kde byli usazeni kimberští zajatci. Dalšími plně romanizovanými Germány byli Ubijové, žijící původně v Poríní. Dále potom Batavové, kteří stejně tak jako Ubijové získali i římské občanství, byli tedy občany, ne barbary.
Ubijové žili v městě, které je do dneška evropským velkoměstem. Na počátku se jmenovalo Civitas Ubiorum, ale potom Colonia Agrippina, čili dnešní Kolín nad Rýnem. Romanizována byla také část franského kmene Sugambrů, třeba že Tacitus píše, že byli Římany vyhubeni, ale zprávy o nich máme ještě v 5. století, takže ve skutečnosti vyhubeni nebyli. To, že se barbaři stávali římskému impériu stále víc a víc nebezpeční, bylo tedy dáno jednak tím, že u nich probíhal interní sociální vývoj, který vedl k rozpadu rodově kmenového zřízení, ke vzniku prostředí bojovných družin, které byly vždycky v čele jakýchkoliv migrací, jakýchkoliv vojenských operací, které začaly tvořit místní elitu. A dále dalším důvodem, proč se Římská říše postupně ocitala nejen ve větším nebezpečí, ale i v defenzivě vůči barbarům, byl jejich posun směrem na jihovýchod. To je hlavní směr germánského stěhování, ať už probíhá z Polabí, nebo dokonce ze Skandinávie, či třeba z toho Jutského poloostrova. A toto stěhování začíná už ve 3. a 2. století před naším letopočtem. Stěhují se Gótové a Gepidové, kteří se na hranicích antického světa ocitli koncem 2. století našeho letopočtu. Stěhují se Bastarni a Skyrové, kteří přicházejí zhruba ve stejné době. Kolem přelomu našeho letopočtu začíná stěhování Vandalů, kteří se nejprve projevují na našem území, kam se přistěhovali v období markomanských válek, tedy ve druhé polovině 2. století. Takže určité velké germánské kmenové svazy se dostávají k hranicím antického světa. Tady máme třeba popsánu cestu těch řečených Gótů a Gepidů. Zeleně je naznačena pravlast ve Skandinávii. Dneska už je archeologicky potvrzeno, že odsud opravdu vyšli, ne tedy až z Pobaltí a z Dolního Povyslí. A pak je červeně vyznačena jejich cesta do oblastí, kde vytvořili nejprve takzvanou černiachovskou archeologickou kulturu. Ale už ve 3. století začínají jejich velmi silné útoky na Římskou říši. Tady je zase putování Vandalů, to už někteří určitě také viděli. První dobou, kdy se Římané mohli přesvědčit o tom, že barbarský svět je v pohybu, byly už řečené markomanské, nebo správněji markomansko-sarmatské války, které postihly právě císaře Marka Aurelia, který se chtěl věnovat spíše přemýšlení a filozofii, ale naprostou většinu svého života strávil v bojích. Pramen Historia Augusta, který tady latinsky citujeme, hovoří o tom, že Viktoválové a Markomani uvedli všechno do zmatků, protože vlastně prchali před jinými kmeny, kterými byly vypuzeny a kteří žili na sever od nich. Pak tam máme výčet těch kmenů, které se údajně markomanských válek účastnili. Ku podivu Historia Augusta, která vznikla až na přelomu 4. a 5. století, i když tento pramen se ustavičně odvolává na císařské archivy, na osobní korespondenci císařů, vojevůdců a podobně, má těch barbarů uveden větší počet než hlavní zpravodaj o markomanských válkách, řecky píšící Dio Cassius. Podle Historie Augusty plánoval také Marcus Aurelius přičlenit k Římské říši i Čechy, Moravu
a část Slovenska a vytvořit zde římské provincie Markomanii a Sarmacii. Z Diona Cassia zase to nikterak nevyplývá, ale archeologové tvrdí, že to vyplývá z té mohutné pevnostní architektury, kterou najdeme na jihomoravském Mušově. Římané učinili za markomanských válek nepříjemnou zkušenost. Barbaři se dostali až do Itálie. A bylo nejenom vojensky, ale i ekonomicky velmi pro římskou říši obtížné vytlačit je za hranice a porazit je pak dokonce i v jejich sídlech. Nezdá se však, že by se Římané příliš tady z této zkušenosti poučili. Ti, kteří žili za Rýnem a za Dunajem, zajímali málo koho. Od Tacita až do Amiana Marcelína, který psal ve 4. století, prakticky nikoho. Když se přistěhovali Gótové, antičtí autoři, zejména východořímští, kteří s nimi měli jako první co dočinění, je nazývali Skýtové. Skýtové žili v severním Černomoří od 7. století před naším letopočtem zhruba do 5. a 4. století, kdy je vystřídali jiní nomádi Sarmati. Takže když se napsalo, že Gótové jsou Skýtové, opsala se také veškerá charakteristika Skýtů z Herodota. Takže když vezmeme, že Gótové svou nejvýznamnější roli sehrály od 3. do 5. století našeho letopočtu a Herodot to psal v 5. století před naším letopočtem, tak se občas opakovaly charakteristiky, které byly staré 1000 let. Pro římskou říši bylo vlastně nejtragičtější to, že došlo k časovému souběhu těch událostí, které se odvíjely uvnitř barbarského světa, přistěhování nových Germánů k hranicím říše, přičemž vnitřní vývoj v barbarském světě vedl k tomu, že i na těch hranicích, které nenavštívili žádní barbaři zdaleka, se vytvořily velké a mocné kmenové svazy. Byli to Frankové, kteří už ve 3. století dokázali nejen úspěšně pronikat do Římské říše, ale když byli třeba jako zajatci usídleni v Černomoří, naučili se rychle ovládat lodě a poplenili Řecko, Itálii, dnešní Francii i západořímskou severní Afriku a pak se v klidu vrátili zpátky do svých sídel na Rýně. Takže ve 3. století vzniká franský kmenový svaz, ale také kmenový svaz Alamanů, kde už ten sám název znamená všichni muži, muži z velkého počtu kmenů. Alamani se dostali až do Itálie, císař Aurelianus v 70. letech 3. století v důsledku tady tohoto nebezpečí dal vystavět nové hradby kolem Říma. To jsou ty, které tam stojí do dneska. A byli prvními barbary, kteří Římanům vzali nějaké území násilím. Byl to trojúhelník mezi Horním Rýnem a Horním Dunajem. Římané s jeho zabráním kdysi zkrátili hranici, aby nemuseli na severu bránit tak dlouhý úsek. Nyní tedy obsadili tento trojúhelník Alamani a Římané museli přesunout pevnosti zase na Horní Rýn a Horní Dunaj až vlastně k jejich pramenům. Takřka ve stejné době se sami vzdali Dácie. Podle pramenů byla už plná barbarů. Byli tu Gótové, Vandalové, Bastarnové a další. Pro Římany už nebylo ekonomické tuto provincii dál udržovat vojensky ani administrativně. Dokonce ani dácké zlaté doly nevyvážily
to, co by vlastně další udržování této provincie stálo. Takže nebezpečí se objevilo jak na dolním a středním Dunaji, to byly ty přistěhovalé kmeny, tak také na Rýně a Dunaji horním. Tady vidíme třeba mapku toho, jak hluboko se barbaři už ve 3. století dostávali do nitra Římské říše. Na to Římané nebyli zvyklí. Měli posádky na limitu, že na své hranici. Prakticky neměli a nepotřebovali mobilní jednotky, které by operovaly přímo uvnitř říše. Takže první věc, kterou museli velmi brzo udělat, bylo rozdělit armádu na ty, kteří budou střežit hranice a na ty, kteří budou provázet císaře nebo jeho vojevůdci, kamkoliv barbaři přijdou. Kromě Germánů ohrožovali Římskou říši také Hunové, i když ti přicházejí později, až ve století 4. Takže to barbarské nebezpečí roste, stupňuje se od 3. až do 4. a 5. století. Současníci tady těch největších barbarských přesunů, posunů a útoků hovořili často o apokalyptickém dění. Blíží se konec světa. Gótové jsou biblický národ Gog, Hunové jsou biblický národ Magog. A ti tedy již vyšli a přicházejí, aby zahájili tu éru, která bude předcházet konci světa. Jedním ze současníků byl významný církevní činitel svatý Jeroným, překladatel Bible do latiny, tak to je známý. A přináší nám obraz toho, jak Římané viděli tehdejší barbary, ale hlavně na jak široké frontě barbaři operovali mezi Konstantinopolí a Julskými Alpami. A to ještě, protože žil na východě, pocházel ze Stridonu, nějak vynechal to Porýní. Ta fronta, na které barbaři útočili a kde prolamovali Limes Romanus, byla ještě mnohem delší. Jiný autor, který zažil vrchol barbarských pohybů a útoků, je největší historik pozdní antiky Ammianus Marcellinus. Já ho tu mám hlavně jako svědka té římské laxnosti k měnící se situaci v zahraničí. Jakoby Římané ještě ani v tom 4. století ty změny příliš nereflektovali. On tady píše, že se rozšířily děsivé zvěsti, že na severské kmeny doléhají nové a větší nehody než obvykle a shodně s tím Hieronymem na celém prostranství, které se táhne od Markomanů a Kvádů, čili od našeho území, tentokrát vychází až k Pontu, k Černému moři, bylo vyhnáno mnoho barbarů, ti se teď se svými rodinami roztroušeně pohybují kolem Istru. A důležitá je ta poslední věta. Ta věc byla od našich zprvu přijata nevšímavě. Nás se to přece netýká, že dokud ti barbaři nejsou přímo před naším prahem. Jenže vše, co se dělo v barbarském světě, bylo navíc od 3. století našeho letopočtu doprovázeno velkou vnitřní krizí Římské říše. Tato krize zahajuje pozdní antiku, poslední období v antických dějinách vůbec. A zhruba ji datujeme, i když samozřejmě historické procesy nikde nezačínají, nikde nekončí, ale přece jenom se o nějaké datování snažíme. Takže datujeme ji do doby po roce 235, kdy skončila vláda severovské dynastie.
na různé krizové jevy, kterých bylo velmi mnoho, reagovaly reformy císařů, kteří založili římský absolutismus, dominát, císařskou vládu, která měla svůj vzor v novoperské říši, v helenistických státech, kde tedy císař je chápán nejenom jako sakrální panovník, ono kdybychom šli podle toho, kdo je a není sakrální panovník, tak nenajdeme žádného krále a císaře, který by nebyl, a to dokonce ještě ani ve středověku. Ale zde jde tedy o to, že císař se považuje nejen za pána poddaných, nikoli tedy prvního mezi občany, ale také za Boha. Když se křesťanství stalo oficiálním náboženstvím Římské říše, vynechali křesťanští císařové titul Bůh. Ale když čteme třeba oslavné řeči, které byly pronášeny při příležitosti jejich vojenských vítězství anebo výročí jejich vlády, stejně vidíme, že byli považováni za božstvo. Už ne tak ryze antropomorfní, jako to bylo někdy za Nerona nebo Domiciána, ale prostě za númen, božskou sílu, člověka, ve kterém ta božská síla je. A důležité tedy je, že císař měl vrchní moc jak legislativní, tak administrativní, tak soudní i vojenskou, čili opravdu typický absolutismus. Za dominátu sice útoky barbarů vyvrcholily, ale reformy dominátu na tom nenesou vinu, i když se všechny nezdařily. A my se teď budeme obírat jednotlivými procesy, které probíhaly v pozdní antice, abychom dokázali zodpovědět otázku, kterou tady máme. Přichází středověk až po zániku Římské říše, anebo se v Římské říši narodil a už dostatečně rozvinul? A nemají na tom tu hlavní vinu barbaři. Tady se právě jinak díváme na mapu Římské říše, jak vypadala na počátku 5. století, tedy už bez toho, nemůžu trefit, trojúhelníku mezi Rýnem a Dunajem a bez Dácie, která ležela za Dunajem. Budeme probírat jednotlivé procesy podle toho, co je charakteristické pro antiku, co je charakteristické pro středověk a co se právě v pozdní antice mění. Já jsem se rozhodla, že začneme občanstvím. Antické státy byly totiž založeny na občanském principu. Ne na principu jazykovém nebo etnickém. Říman byl ten, kdo měl římské občanství. Aténan byl ten, kdo měl aténské občanství a podobně. Pro antické státy, ať už byly malé jako městské státy, anebo velké jako římská říše, platilo pravidlo reciprocity. Občan je tady pro stát, má se věnovat jeho obraně, jeho ekonomickému rozkvětu, ale zároveň stát je tady pro občana. Takže vždycky mu přijde na pomoc v nouzi, především v nouzi, která je občanem nezaviněná. Například, když se v Římské říši dost neurodilo, stát dotoval ceny obilí. Posléze chudým obilí nebo chléb rozdával. Buď za nízké ceny, anebo konec konců úplně zdarma. Takže občan znamená všechno. Stát založený na občanském principu je charakteristický pro antiku. Ale v pozdní antice už nemáme
jednotné občanství, kdyby si všichni občané byli rovni. Už jsou tu někteří rovnější. Ti rovnější se nazývali honestiores, ti, kteří jsou důstojnější a byli privilegovaní. Ti níže postavení byli humiliores. A my bychom si mohli říct, co záleží na označení. Jenže ono mělo dost velký význam. Humiliores mohli být například odsouzeni k různým tvrdým a nečestným trestům. Čestný trest je třeba stětí, že? Důstojný pro římského občana. Ale ten, kdo patřil k humiliores, mohl být upálen jako otrok, ukřižován stejně tak jako otrok, nebo poslán pracovat do dolu, což byl původně také jenom trest pro otroky. Mohl být mučen u soudu. V případě těch privilegovaných se mučení mohlo užít pouze v případě crimen lese majestatis, což sice, když to přeložíme, znamená urážku veličenstva, ale vůbec to neznamenalo, že občan nesměl říct, že císař pán je vůl. To byl zákon, který postihoval spiknutí proti císaři. Jednání, které mělo vést k jeho svržení, nebo třeba k jeho zabití dokonce. O tom, že se skutečně nepostihovala slova, máme dochovaný jeden zákon Teodosia Velikého z roku 392. A nejkrásnější na tom zákoně je bod třetí, kde císař říká, pokud někdo na imperátora nadává, a teď jsou tam různé příčiny, a je to pro nějakou křivdu, má na to plné právo a nemá být trestán. Takže podívejme se, římský absolutismus, dominát. To, že si najednou občané nebyli mezi sebou rovni, vedlo k řadě sociálních hnutí. Takový bagaudi, které tam máme zachycené, měli dokonce svou armádu. Římané proti nim museli využít svého vojska, dokonce i hunských spojenců. Nakonec se jim podařilo část římské říše, dnešní Bretaň a Normandii, od impéria odtrhnout. Humiliores se začali spojovat s otroky, začali se spojovat s barbary. Ačkoliv v oficiálních pramenech, jako jsou zákony, najdeme ještě v 5. století, že občanství je splendor, občanství je něco skvělého, po čem každý touží a každý chce. Tak kritik římských poměrů Salvianus v témž 5. století uvádí, že občanství, které bylo dříve tolik žádáno a dokonce i za velké peníze kupováno, je nyní takřka abominále proklaté. Lidé se jej chtějí spíše zbavit. Rozdíl mezi bohatými a chudými se začal v pozdní antice také hodně prohlubovat. Raně byzantské prameny už pak ani tak nemluví o honestiores a humiliores, ale dělí společnost na penes, to jsou ti chudí, a plusioi, bohatí, Pluto jako bůh bohatství, to má stejný kořen. A ono to totiž se začíná vyrovnávat. Ten, kdo je chudý, patří k humiliores, ten, kdo je bohatý, patří k honestiores. A tady se ukazuje, že ekonomická minorizace může vést minorizaci právní. Že najednou ten, kdo má méně majetku, může být bičován, může být ukřižován, ten, kdo ho má mnoho, nikoli. Římskou společnost rozdělovala také privilegia na jedné straně a munera na straně druhé. Teoreticky neměl být od takzvaných muner sice
osvobozen nikdo, kdo nezastával vysoké civilní nebo vojenské funkce, a to tedy až v době výslužby. Ale skutečnost byla jiná. Každý, kdo získal sociální prestiž a bohatství, se snažil těmto povinnostem vyhnout. Proč vůbec římský stát vyžadoval kromě daní ještě nějaká munera? Protože stupeň tehdejší civilizace a stupeň ekonomiky nebyly úplně vyrovnány. Jenom z daní a dávek by se nedaly vybudovat všechny římské silnice, divadla, lázně a tak dál. Takže bylo třeba ještě doplňkového daňového systému, a to byla munera. Kdo měl otroky a jiné podřízené, tak třeba nemusel sám přiložit ruku k dílu při opravách římských hradeb nebo hradeb svého města, ale ten, kdo patřil k těm penes nebo k těm humiliores, tak měl stejnou povinnost. Jednou z nejhorších z těch povinností byla péče o státní poštu. To asi stojí za to si říct, protože pak člověk lépe pochopí, proč bylo dobré být privilegovaný? Privilegovaný nemusel plnit povinnosti ke státní poště. Státní pošta nedopravovala balíčky a dopisy soukromníků, ale potraviny nebo peníze pro úřady a pro vojsko a státní úředníky a státní posly. Každé město v říši mělo na starosti určitý úsek tady této pošty a museli se postarat o dostatek tažných zvířat, o jejich krmení, o to, aby rychlý posel měl stále k dispozici na každé stanici čerstvého koně, aby se mohl také občerstvit sám a podobně. I když se to možná nezdá, byla tato povinnost jedna z nejtěžších. Pozdní antika pak konec konců přináší nové rozdělení společnosti na stavy. Stavy, které jsou právně definované a jsou dědičné. Patřit k těm privilegovaným byla touha všech. Neprivilegovaní měli spoustu nepříjemných povinností. Takže jedna charakteristika občanství se rozpadla na privilegované a neprivilegované, na ty důstojnější a na ty, které je možno tvrdě trestat, na chudé a bohaté. Tohle už asi není typické klasicko-antické dělení společnosti. Je to dělení, které spíše připomíná středověk, a mnohé k tomu ještě přistoupí. Další charakteristický rys antiky jsou města. Antika je civilizací měst, středověk je civilizací rustikální. I když mnohá města samozřejmě přežila, jako důležité přístavy, důležitá obchodní střediska, jako biskupská sídla, nebo třeba i jako sídla barbarských králů. Ale mnoho měst zmenšilo svůj objem, staly se z nich vlastně pevnosti a hlavně neplnily městské funkce, že nebyly středisky řemesel a obchodu. Co vedlo k tomu, že města v antice začala upadat v pozdní antice? Protože nejdůležitější ekonomickou činností bylo v celém starověku a v antice taky zemědělství, škodila městům konkurence mezi středními statky, které se nacházely na katastru městské půdy, a mezi obrovskými latifundiemi. Pro dokreslení městský statek měl třeba 100 až 200 hektarů, podle našich jednotek latifundia měla 1000 hektarů a mohla se rozkládat třeba v Itálii, i v severní Africe, i v Galii a v dalších provinciích. Co se týče této konkurence, tak tady hrálo roli především to,
že když začneme u záležitostí přírodovědných, klima a počasí se projevily vždycky na tom menším a koncentrovaném statku víc, než když měl někdo sucho v severní Africe, nemuselo být v Itálii, nemuselo být v Galii, když přiletěly kobylky na jeden statek, nemuseli přiletět na jiný. Ale to nebylo to nejpodstatnější. Nejpodstatnější bylo, že městská hospodářství byla specializována na výrobu pro trh. Majitel takového 200-hektarového statku pěstoval třeba jen vinou révu, kterou nemohl spotřebovat sám a potřeboval je realizovat na vnitřním trhu. Velkostatkáři uvnitř latifundia, a nemusíme chodit po všech těch římských provinciích, ale třeba na velkostatku v severní Africe, která byla tenkrát mnohem úrodnější, pěstoval všechno. Obilí, olivy, víno, zeleninu. A stačilo si jenom vyměňovat v rámci toho statku jednotlivé produkty rostlinné i živočišné výroby. A statek byl tak rozsáhlý, že obsahoval vesnice, kde žili také řemeslníci a vyráběli základní potřeby, třeba keramiku nebo zemědělské nářadí. Takže velkostatek tím, že se stal ekonomicky autarkickým, vyšachoval města z vnitřního trhu. Ale nebylo to jenom toto. On díky tomu, že mohl provádět směnu zboží za zboží, netrpěl inflací. A inflace byla ve 3. století obrovská. To nebyly 100 násobky, ale až 1000 násobky, jak se zhoršovala mince. Sice existovala snaha tu peněžní směnu úplně vyloučit a opravdu dovážet třeba k vojenským posádkám ne peníze, ale přímo obilí. Jenomže obrovská zátěž pro státní poštu, kterou už nebyla schopna unést. Tehdy se po té státní poště s různými komoditami, jako bylo obilí, pohybovala pomalá spřežení. Volci, mesci, náklady netahali koně, protože Římané neučinili vynález chomoutu. A kůň ve jihu táhne jenom třetinou své síly. Takže byl užíván jako jízdní zvíře a pro osobní dopravu vozy. Ta inflace znamenala, že také samozřejmě, jak to vidíme my teď, není nám to nic cizího, klesala kupní síla. Běžný zákazník městského trhu byl ten, kdo si tam přišel zakoupit normální potraviny nebo běžné potřeby vyrobené řemeslníky. To byli lidé, kteří nepatřili k nejbohatším a kteří začali nakupovat mnohem méně. Bohatí si na svém statku vyměňovali ty základní potřeby, tam si je sami vypěstovali, nechali vyrobit a účastnili se jenom obchodu luxusním zbožím. A ten ku podivu i tady v této krizi neustále rostl. Římská říše nikdy neměla aktivní bilanci zahraničního obchodu. Vždy byla pasivní, protože Římané si nemohli ani za velké krize odepřít tu mirhu a kadidlo a pepř a jiná koření. A samozřejmě, když byl někdo bohatý, tak si nemohl utrhnout fíky na Aventinu v Římě, ale musel je mít ze Sýrie, protože tam byli lepší. A kritici tehdejší společnosti, jako byl třeba ten Salvianus, ale také biskup Gaudencius, dokonce dochovali svědectví o tom, že velkostatkáři vydávali příliš mnoho za luxus a nechávali přitom doslova umírat hladem ty, kteří obdělávali jejich pozemky.
což byla naprostá hloupost, protože v pozdněřímské říši stále přibývalo neobdělané, opuštěné půdy. Takže oni se zbavili vlastně těch, kteří jim to bohatství pomáhali získat. A Gaudencius jako biskup ekonomicky myslel a tady na toto je právě upozorňoval. Pro města bylo nepříjemné také to, že nemohli přejít na svobodný nájem půdy. Ten svobodný nájem se objevil počátkem císařství jako náhrada za otroky v zemědělství. Otroci nějak nebyli ochotni zvyšovat produktivitu práce, protože ať pracovali málo nebo hodně, měli jen to, co jim dal pán. Nic jim nezbývalo. Takže první řešení v římském zemědělství bylo to, že velkostatky byly parcelovány na menší pozemky, které obdělávali takzvaní kolóni, svobodní občané, kteří odevzdávali potom dávky, napřed v penězích, pak v naturáliích, obvykle třetinu úrody a všechno ostatní si ponechávali, což je motivovalo. Města nemohla ty své hodně menší pozemky rozdělovat a tak dál hospodařila s otroky. Ovšem i s těmi otroky bylo třeba něco udělat. Řím už nevedl tolik vítězných válek a otrok byl vlastně docela drahý, protože se musel koupit na trhu nebo vychovat doma. Takže i s nimi se začalo zacházet lépe. S otroky byli usazováni na půdě, aby také odevzdávali jen dávky a zbytek si nechávali. Ale otrok nemůže podle římského práva být vlastníkem. Čili on byl sice motivován, ale pokud se pán třeba dostal do dluhu, tak mu všechno, co si otrok mezi tím nashromáždil, mohl klidně sebrat. A otrok se samozřejmě nikde spravedlnosti dovolat nemohl. Takže usazování otroků na půdě a také kolóni. Ovšem zatímco postavení otroků se zlepšovalo, postavení kolónů se zase, tady máme město, o tom už jsme mluvili. A co se týče tedy kolónů, původně svobodných občanů, jejich postavení se dále zhoršovalo a v takovém 4. 5. století už bylo velmi blízké postavení otroku. V čem se zhoršovalo? Jednak tedy oni byli takovými těmi nejvysávanějšími daňovými poplatníky spolu s drobnými rolníky. Daňový systém byl totiž nastaven tak, že se zemědělská daň platila jednak z rozlohy půdy, to vždycky platil vlastník, a pak byla daň z pracovních sil na půdě usazených. Tuto daň musel pán zaplatit za otroka. Čili když je to někdo, kdo má městský statek, tak platí obojí. Daň z rozlohy půdy i z hlavy. Když to byl velkostatkář a obhospodařoval své statky z kolóny, tak kolóny je platil za sebe. A nepříjemné bylo, že hranice dospělosti byla u Římanů o dost nižší, než je u nás. A daňovou jednotkou byl otec rodiny, půlkou daňové jednotky byla matka. A jakmile bylo klukovi 15 nebo dívce 12 let, tak se také stali jednotkou nebo polovinou daňové jednotky. Čím menší pole a čím více lidí se z něho musí živit, tím větší daňová zátěž. V tom tedy určitě spatřuji jeden z důvodů, proč zůstávalo pořád víc a víc půdy ležet ladem, proč se zemědělství nerozvíjelo a proč byl takový problém s výrobou potravin v pozdně římské říši. Svobodní nájemci tedy byli nejenom daňově zatíženi, ale oni také
ztráceli postavení svobodného občana. Majitel statku zodpovídal za tu daň z hlavy, kterou odváděli. On ji od nich musel vybrat. Takže najednou se mezi občana a stát vsunul soukromník, který nemusel mít žádnou státní funkci. A tady tento mezičlánek nabýval na důležitosti. Takže velkostatkáři pak mohli soudit kolony v menších sporech, trestat je za menší delikty. Kolon nebyl vlastníkem ani vůči svému domu nebo dobytku, který neměl pronajatý, protože vším ručil za splacení pachtu, jako by měl hypotéku. Čili on nesměl dům prodat bez souhlasu toho pána, nesměl prodat krávu, zase jenom se souhlasem pána. Po jisté době už nemohl uzavřít ani svobodný sňatek. Jak lidé z venkova utíkali, protože začali pracovat na dluhy a na pacht, neměli zisk. Bylo třeba je na půdě udržet třeba i násilím. Takže po provedení daňové reformy císaře Diokleciána v roce 297 došlo nejprve u značné části a později u všech těch svobodných nájemců k připoutání ke statku dědičně. Takže rodiče a děti budou pracovat na stejném statku. Mohli bychom říct, že když těch dětí bylo víc a rodiče jenom dva, takže aspoň někteří si mohli vyvolit jinou životní dráhu, ale to se stávalo zřídka, protože právě těch pracovních sil na venkově stále ubývalo. Ale co, když se zamilovala kolonka z jednoho statku do kolona ze statku jiného? Každý patřil dědičně jednomu velkostatkáři. Takže se dělo to, co od vítězství křesťanství nebylo možné ani vůči otrokům. Rodiny byly rozdělovány. Manžela odtrhli od manželky. Dceru od rodiny, tu si ponechal jeden velkostatkář, syna si ponechal jiný. A ty statky mohly být od sebe i dost vzdálené. Z toho vidíme, že pozice skutečně už odpovídala spíše polosvobodným než svobodným lidem. A kromě toho stavěli velkostatkáři, ačkoliv to stát zakazoval pořád dokola v zákonech. A když máme něco pořád dokola, znamená to, že to nikdo nebral vážně, nikdo neposlouchal. Zakazoval stavět soukromá vězení a trestat kolony tělesně. Ale dělo se to. Takže na takovém statku máme vlastně poměr jako na středověkém patrimoniu. Kolon se může oženit, když mu to pán povolí, může prodat chalupu, když mu to pán povolí a tak dále. Ovšem třeba u měst nešlo jen o konkurenci s těmi velkostatky, na něž se přesouvalo ekonomické centrum říše. Upadala i řemesla. A některá z nich bylo nutné udržet. Takže co s řemeslnickými dílnami? Totéž co s kolony. Připoutat je k jejich povolání dědičně. Nejprve to postihlo taková řemesla, jako byli pekaři, řezníci, výrobci oleje, vína, obchodníci s masem. Důležití pro zásobování měst. Především hlavních měst, tam byla velká koncentrace obyvatel a velké možnosti nějaké sociální vzpoury, zejména v cirku. To, co občané ztratili, když už se nemohli účastnit politického života, to si nahradili jako fanoušci 4 závodních stájí. Byli takzvaní modří, zelení, červení a bílí. A z těch klubů, které fandili svým klubovým barvám, se stala politická uskupení. Ne nějak příliš uzavřená, někdy se zelení spojili s modrými a tak dále, podle toho, o co šlo. Ale když se spojili všichni, tak měl i císař
nahnáno. Když byl takových fanoušků třeba plný amfiteátr v Konstantinopoli, v Ravenně nebo v Římě, tak už mohli nadělat hodně škody. A bylo tedy potřeba zachovat hlavně zásobování. Ale protože existovala ta všeobecná tendence k tvorbě stavů, tak nakonec byli dědičně ke svým řemeslům připoutáni úplně všichni, i když vyráběli třeba šperky, které zas až tak nutně nikdo nepotřeboval. Řemeslo se sice obvykle dědí z otce na syna, ale tady to připoutání neslo sebou i velká negativa. Každý řemeslník musel nejprve splnit svou povinnost vůči státu. Například nejprve napéci chleba v Římě pro chudé. Stát za to mohl zaplatit a nemusel, ale v žádném případě nezaplatil tržní cenu. Takže teprve tehdy, když odevzdal řemeslník svou povinnost vůči státu, mohl zbytek toho, co vyrobil, prodat za tržní ceny. Takže to byla první taková demotivující věc. A druhá byla zase ta, že když si třeba někdo vzal dceru pekaře, nějaký pekař neměl syna, a on sám byl výrobce vína, tak mu spadly na krk obě ty činnosti. Musel dál vyrábět víno a zase odevzdávat dávky a musel zároveň také bdít nad tou pekařskou dílnou. Města ovšem i nadále zůstávala centry vzdělání. Byly tu školy, byly tu knihovny. Stěhovali se sem barbaři, kteří také nabývali antického vzdělání. Města byla opevněna už proto, že byla městy. Ale jak upadalo jejich zemědělství i řemeslo a vnitřní trh, nebylo najednou dostatek peněz na to, aby města mohla své hradby obnovovat. A to se dálo v době, kdy barbaři se stále líp a líp učili města dobývat, kdy už neplenili jenom na venkově. Hradby musely být opravovány pomocí povinností typu Munera anebo ze státních peněz. Nebylo už prostředků na opravy veřejných budov, jako byly třeba lázně nebo právě ty školy a knihovny, takže i tyto instituce v mnohých městech upadaly. Za to si mohli opevnění svých vil, to znamená center statků, kde sami žili, dovolit ti latifundisté. Takže ti své statky opevnili a dokonce si vydržovali soukromé ochránky. Říkalo se jim, jak máme napsáno tam dole, bukcelárii a skládali se většinou z barbarů. Nebyla to žádná velká vojska, byly to družiny třeba o 200, 300 mužích, ale výborně vycvičených, tak jak už ti nejlepší barbarští bojovníci bývali. A to, že byl statek opevněn a měl ozbrojenou družinu, mohlo pomoci lidem z jeho okolí, mohl se pro ně stát refugiem. A to byl jeden z důvodů, proč se i lidé, kteří hospodařili samostatně, stávali na tom velkostatku víc a víc závislými. Ochrana, která se nazývala patrocinium, nebyla pochopitelně poskytována zadarmo, musela se platit. A to nejcennější, co takoví ti drobnější lidé měli, byla půda. Takže oni, když vstoupili pod patrocinium, obohatili obvykle svým polem velkostatek a sami se stali nájemci a začali platit dávky, což i u nich vedlo k podobné polosvobodě, jakou měli koloni. Většina rolníků ke konci Římské říše byla buď pod tímto patrociniem, ale hlavně to byly koloni. Hlavně to byly koloni. Takže se šířila všeobecná polosvoboda, tak jako ve středověku.
Jenom v právních pramenech se to neobjevilo, tam se to neřeklo, že Kolón není svobodný občan. A důvodem pro to bylo, že mezi Kolóny se konaly odvody do vojska. Takže nikdo nemohl prohlásit za otroky, otroci v armádě bojovat nemohli. Ale ten faktický rozdíl, třeba mezi otrokem usazeným na půdě a mezi tím Kolónem, už byl skutečně jenom na papíře. Čili máme tu poměry jako na středověkých panstvích, jako na středověkých velkostatcích. Mizí města, mizí pojem občanství. Tady třeba máme ukázku takového opevněného statku z Německa. Je to rekonstrukce z Méringu. Takže ty centrální budovy statku byly krásně vybudovány a hodily se i proti kořistícím barbarům. To, jak se horšilo postavení Kolónu, vedlo k vytvoření takového začarovaného kruhu pozdní antiky. Vlády se musely rozhodovat, zda potřebují posílit venkov, mít více pracovních sil na venkově a vyrábět více potravin, anebo zda potřebují posílit armádu a lépe čelit barbarským útokům. Vzít Kolóna ze statku, to byl vždycky veliký problém. Jednak se tomu bránili vlastníci, kterým takto odcházela pracovní síla. Někdy se bránili i sami ti kolóni, kteří už nebyli na žádnou vojenskou službu zvyklí. A vždycky se tedy vlastně posílil jeden z krizových jevů. Když přibylo občanů v armádě, posílil se nedostatek potravin. Když přibylo pracovních sil na venkově, ubylo občanů v armádě. Takže existovalo jediné řešení, jak z tohoto začarovaného kruhu ven. Přijímat do armády barbary, kterým se za to platilo. Když třeba velkostatkář odmítl poskytnout do armády své pracovní síly, mohl je takzvaně adérovat, doslova proměnit v kov, to znamená zaplatit za ně. Jeden voják stál ročně 30 solidů. Solidy byly novou měnou, která ukončila inflaci zavedenou Konstantinem Velikým. Takže 30 solidů ročně stál jeden voják. Statkáři zaplatili a za příslušné peníze byli najati barbarští bojovníci. Barbarizace armády stále pokračovala a vrcholu dosáhla někdy koncem 4. století našeho letopočtu za císaře Teodosia Velikého. Ale nebyla to takzvaně sebevražedná politika, jak se někdy také v literatuře objevuje. Byla to za prvé jediná cesta ze začarovaného kruhu a za druhé barbaři, kteří byli včleněni přímo do řad římské armády, zachovávali Římanům věrnost. My vlastně neznáme příklad, že by zradili a přidali se třeba na stranu svých soukmenovců. To znamená, že by Gótové v armádě přeběhli ke Gótům, kteří právě v impériu plenili. Horší to bylo, když Římané najímali barbary na základě mezinárodních smluv. To pak byly celé kmeny pod vedením vlastních náčelníků nebo králů. A ti tedy dokázali prosazovat i svou samostatnou politiku. O otrocích jsme už mluvili, stejně tak jako o patrocíny. Co se týče barbarizace armády, dá se samozřejmě mluvit i o barbarizaci říše jako takové. Germáni, Arabové, Sarmati se dostávali nejprve do vysokých vojenských funkcí, ale protože vojenství mělo v pozdně římské říši stále větší význam,
dostávali se už tímto i do vysokých postů civilních a rozhodovali o celé řadě věcí v impériu. Učili se tak řídit stát, ale učili se taky vlastně milovat antickou kulturu, na kterou byli hrdí, jako by byla přímo jejich. A mnozí z nich byli i tvůrci této kultury. Například takový Merobaudes, už samo jméno je germánského původu, Meru je moře, Baudis, bojovník. Takže Merobaudes byl původem Frank a stal se největším, nejslavenějším básníkem 5. století. Psal samozřejmě latinsky a jeho verše jsou dochovány. Výhodou barbarů bylo to, co píše jistý Aratus, že ovládali stejně pero i meč. Píše to o jiném Frankovi Arbogastovi, mladším. U Římanů už to bylo rozděleno. Vzdělanci byli spíše nebojovní, bojovníci spíše nevzdělaní. U barbarů, u Římanů samozřejmě také, ale byly to výjimky potvrzující pravidlo, se vzdělání a vojenská zdatnost ještě spojovaly. Přestože máme řadu oslavovaných barbarských velitelů, někdy dokonce i básníků, jak jsme viděli, musíme se ptát, jestli jejich přijímání do jakýchkoliv služeb říše nebyla jenom znouze ctnost. Jestli Římané počítali s tím, že impérium bude mít další občany. Občany barbarského původu. A skutečně to občanství bylo udělováno. Teď se vede taková debata o tom, co znamená neobyčejné rozmnožení příjmení Flavius v pozdní antice. Každý barbar, který dostal občanství, dostal také jméno Flavius, například Flavius Theodoricus Rex, ostrogótský král, který měl římské občanství a samozřejmě římské vojenské posty a tak dále. Říká se také, protože i jiní byli Fláviové, třeba Flavius Aecius, poslední velký vojevůdce římského původu, takže to příjmení mělo ukazovat na blízký vztah mezi dotyčným a císařem. Takže barbaři se stávali občany, stávali se konzuly, což byla vlastně nejvyšší podsta v impériu. Ale zároveň na přelomu 4. a 5. století se objevily přímo velice kruté antibarbarské reakce na východě i na západě říše. Na západě došlo dokonce k tomu, že byli pobíjeni nejenom barbarští vojáci v Itálii, ale i jejich rodiny, i manželky a děti. Tato krutost ostatně povzbudila vizigótského spojence Alaricha k tomu, že roku 410 dobil a částečně vyplenil Řím. Takže Římané stále nabírali nové a nové barbary, ale pravděpodobně se nechtěli smířit s tím, že už u nich zůstanou. Přitom těžko dokážeme pochopit, proč. Protože tady tito původní cizinci měli úctu k antice, k té vyšší vzdělanosti, k tomu, co všechno Řekové a Římané dokázali a byli vždycky ochotní se od nich učit. Velice pěkně, než se dostaneme ještě k tomu dalšímu, se vyjadřuje k tomu problému barbaři ano nebo ne, historik Paulus Orosius, který své dílo dokončil v roce 417. Píše na jedné straně o tom, jak křesťansky se chovali Alarichovi góti v dobitém Římě, jak to bylo krásné, když barbaři i Římané zpívali společné žalmy a další hymny na počest Boží.
A jenom o několik odstavců dál se raduje nad tím, jak je to zase krásné, když se barbaři v římských službách navzájem pobíjejí a oslabují. Takže ze strany barbarů tady byla v každém případě velká snaha stát se dědici antické kultury. Ze strany Římanů je velký otazník, jak to tedy mysleli. S integrací barbarů do říše. Takže ta integrace byla na západě dokončena až se vznikem takzvaných barbarských království. Ta barbarská království vznikala od 5. do 6. století. Byla založena na jiném než občanském principu. Na principu schopného náčelníka nebo krále. K takovému králi se přidávali třeba Germáni z různých kmenů, ale nejenom to. Přidávali se k němu třeba také Sarmati, nebo dokonce také Turkité. Už tady byli Bulhaři, takže máme třeba germánsko-sarmatsko-turkické království, kde každý, kdo je barbar, má vojenskou povinnost a stejná práva. Ale z žádného toho království nevyhnal nikdo Římany. Zpočátku se sice mohly objevovat určité rozdíly. Například Římané neměli vojenskou povinnost, takže měli povinnost platit daně. Ty byly mnohem nižší za barbarských králů než za císařů, protože administrativa takového království byla jednoduchá a vojenská služba byla povinná. Tu těm bojovníkům nikdo nehradil. Oni si sami pořizovali výzbroj, výstroj, věděli, že jejich povinností je bojovat za království. Ale to, co je tady vlastně nejdůležitější, je to, že barbarská království se vůbec nebránila, ba spíše naopak. Například přijímání římského práva. V těchto královstvích máme první recepci římského práva. Mnoho staletí předtím, než je začala studovat Boloňská univerzita. Že? Máme tady samozřejmě pokračování pozdně antických škol, do kterých chodí děti Římanů i barbarů. Máme tu mnoho jaksi míst administrativě pro Římany, protože všude, kde bylo nutné umět dobře psát, dobře počítat a tak dál, se mohl uplatnit spíše původní obyvatel, třeba takové jižní Galie, kde ležel vizigótský stát, než gótský bojovník, i když se ti gótové rychle učili a i mezi nimi se začali objevovat lidé, kteří teda uměli o hodně víc, než jenom číst a psát. Římané mohli platit nižší daně i v době, kdy je ještě vůbec platili, nejenom pro to, co jsme říkali o armádě, ale i z toho důvodu, že vlastně mnoho té administrativy zastal král a jeho družina. Sidonius Apollinaris, který žil na území Vizigotského království a patří k nejvýznamnějším učencům pozdní antiky, popsal takový den Vizigotského krále Teodericha II. Ráno Teoderich vstal a pomodlil se se svými ariánskými kněžími. Pak šel chvíli úřadovat, vyřizovat královské záležitosti. Pak šel na obhlídku svých stájí, měl asi rád koně. Poobědval a po obědě si dal šlofíka. Když se prospal, znova úřadoval, ale ze všeho nejvíc úřadoval večer na hostině. Protože ta hostina se konala právě pro jeho družinu a družina představovala zárodečný úřední aparát království. Jeho hosty byli jak barbaři, tak Římané a mnoho záležitostí se tu vyřešilo.
Co se týče náboženství, tak tady jsme narazili vlastně na určitý dualismus. Římané byli ortodoxní, barbaři byli většinou ariány, i když i oni z velké části se postupem času těmi katolíky stali. Ale nebyli zvyklí pronásledovat pro víru. Nedělali to. Takže katolické a ariánské obyvatelstvo s výjimkou jednoho jediného státu vandalského žilo v klidu vedle sebe. Vandalové sice se původně velice ostře oddělovali od Římanů a jejich současník, biskup Viktor z města Vity, napsal, že by nejradši všechny Římany vyhubili. Ale ku podivu, ono to soužití stále narůstalo. A antické vědění potřebovali vandalové stejně tak, jako všichni ostatní. Takže nakonec víme z dopisu básníka Drakonci a vandalským králům, z řečnických cvičení, která se nám dochovala z vandalského státu, že děti Římanů i barbarů chodili do stejných škol, učili se na stejných textech, že alespoň ti, kteří patřili k vyšší společenské vrstvě, měli znalost římských dějin, antické mytologie, hudby, navštěvovali divadlo, znali drama, že jim nebyla cizí hygiena. A dokonce zřejmě právě pro vandaly byl napsán spis, který se jmenuje O svatbě filologie a Merkura, což by nám nic neřeklo, ale je to základ sedmi svobodných umění. Takový sukus latinské vzdělanosti, napsaný v Kartágu a skutečně velmi pravděpodobně právě za vlády vandalů. Christianizace byla, jak jsme říkali, neproblematická. Barbaři ve velké většině nepronásledovali jinověrce, ale nesla jiné problémy. A já myslím, že je důležité se zmínit i o tom, protože s christianizací barbarů proběhla jistá barbarizace křesťanství. Já tady mám obrázek z hrobu franského bojovníka, který byl křesťanem. Má tady magický hřeben, kterým se ještě v hrobě češe, protože i po smrti rostou vlasy. A důležitější je ta druhá strana náhrobku, kde je Kristus s kopím, které bylo znakem válečného boha Germánů Wodana na severu Odina. A tady je to jádro pudla. V době, kdy války byly vedeny takřka každodenně, kdy bylo možné udržet vnitřní mír, za který zodpovídal ve svém království král, ale kdy nebylo možné udržet mír se zahraničím, byli barbaři ochotni přijmout Krista jedině jako určitého pomocníka ve válkách. A velkou většinou se stávali křesťany v bitvách, když jim, dovolte, abych to tak řekla, teklo do bot, vzývali nejprve svá stará božstva a když pomoc nepřicházela, zkusili to s Kristem. A Krista mnohdy jenom přidávali do svého pantheonu. Takže ještě máme takové nějaké přechodné období, kdy uctívají své staré bohy i Krista a všechny jako pomocníky v bitvách. Na druhé straně se nám tady nevyhraňuje ve velké většině případů větší důležitost rituálu než křesťanské etiky. V době, kdy ještě žili barbaři pamatující antiku, kteří chodili do antických škol, kteří uměli přemýšlet, věděli, že sám rituál bez etiky není to pravé křesťanské, že musí také po křesťansku žít. Ale jak potom stále víc stoupala nevzdělanost,
tak se zdálo, že pouhý rituál postačí. Čili zase je to určitý vklad těch barbarů a je to určitý negativní vklad středověku, který vedl například k pronásledování takzvaných kacířů nebo čarodějnic. Protože jestliže si myslíme, že nejdůležitější je, jakými slovy se k Bohu obracíme a ne jak žijeme, tak se budeme cítit ohroženi vždycky, když někdo ta slova změní. Takže ono tady nejsou jenom samé benefity a samé klady. Na tom přechodu mezi antikou a středověkem se vytvářejí také některé zápory. Tady máme mapku, na které je právě vidět barbarská království na západě. V Itálii máme Ostrogotské království, které tady existovalo od roku 493 do roku 555, kdy je zničil císař Justinián. Podivná zahraniční politika. Předtím to klapalo. Roku 476, což je takové to typické učebnicové datum, byl sesazen poslední západořímský císař Romulus Augustulus. Ale Římané neměli pocit, že se stalo vůbec něco důležitého. Naopak, dvě poloviny říše, které v době, kdy se rozdělily, stály doslova na pokraji války, se opět spojily pod vládou jednoho císaře, tentokrát z Konstantinopole. A konstantinopolští císařové začali původně s velmi dobrou a politikou vůči barbarským králům na západě, která mohla na dlouhou dobu udržet mír. Dali jim římské hodnosti, po kterých toužili. Magister utrusque milicie, což je nejvyšší velitel vojska, konzul, což je tedy ta nejvyšší podsta, občan a dokonce i syn. Císař adoptuje barbarského krále, kterého si vybral. Podle germánského zvyku, protože kdyby jej adoptoval podle římského práva, bude po něm dědit nejenom majetek, ale i hodnost. Germánské právo ho k tomu nezavazovalo, ale zavazovalo Germána, protože předání zbraní při této adopci znamenalo předání magické síly z otce na syna a zastupovalo pokrevní vztah. Tohle se opravdu dařilo několik císařů za sebou, pokračovalo v této politice. To znamená, oni měli na západě zástupce barbarského krále, ale říše byla jednotná a vládl jí konstantinopolský císař. Justinián se pokusil o velké gesto dobít celý západ fakticky a žádné barbarské syny tam už nemít. Což se teda nezdařilo v Itálii, sice třeba zničil ten ostrogotský stát, ale za nějakých 20 let se sem přistěhovali Langobardi a vzniklo tu další barbarské království. Takže musíme se chýlit ke konci, k tomu, co bych chtěla říct si závěrem. Barbaři přišli z prostředí zemědělců, chovatelů a bojovníků. Prohloubili tím rustikalizaci, která ovšem probíhala v impériu nezávisle na nich. Ekonomické těžiště se přesunulo na velkostatky. Obdělali ladem ležící půdu. To ještě před vznikem barbarských království. Někteří si dovedli poradit s mocnými ekonomickými subjekty, s nimiž si neuměl poradit pozdě římský stát. Když na západě už nemohli kupovat ani výzbroj a výstroj pro armádu, a to se blížila válka s Attilou, s hunskou říší, rozhodl se císař, že zruší všechna daňová privilegia a že všichni budou muset konat munera. Správně se ptal, proč se tomu říká špinavé povinnosti. Co je špinavého na tom, že konáme něco pro svou obranu?
že opravujeme silnice, po kterých pochoduje vojsko, že opravujeme hradby a tak dál. Každý občan přece musí tyto povinnosti plnit velmi rád. Ale nedosáhl ničeho. Dokonce se ani ten jeho zákon nedostal potom do té velké justiniánské kodifikace práva. Za to takový Teoderich Veliký v ostrogotském státě spojil prostředky království a velkých soukromých subjektů a zúrodnil velké plochy Itálie. On tady doslova provedl obrovské změny v krajině. Tím, že dokázal i soukromníky přimět k tomu, aby spolupracovali s královstvím. Barbaři dále prosadili spojení vojenské a civilní moci. Když začal dominát za císaře Diokleciána, bylo vojenství a civilní správa od sebe poměrně ostře odděleno. Jednak, aby nedocházelo k uzurpacím, jednak protože skutečně to byla reakce na krizové jevy a ten, kdo měl na starosti vojenství, toho měl opravdu až nad hlavu a nemohl se starat například ještě o zásobování. Ale postupem času se ukázalo, že to přece jenom takhle nejde, zvláště v dobách toho velkého vojenského ohrožení. Kdežto u barbarů to takhle fungovalo, že? Už třeba král byl soudce, správce, velel svým úředníkům a byl to také vrchní velitel vojska. A že to byla dobrá cesta, to se ukázalo na tom přeživším východě, kde ve 30. letech 7. století císař Heraklejos zase vojenské a civilní pravomoci sloučil. Všem barbaři na západě to udělali dřív. A o tom, že to bylo plus, svědčí, že i někteří Římané, jejichž vláda přežila ten magický rok 476, udělali to též. Marcellinus v Dalmácii byl velitel a zároveň byl v čele administrativy a Aegidius, potom Syagrius v oblasti mezi Senou a Loárou, to též. O tom ostatním jsme pravděpodobně již mluvili. Takže oni, i když se učili v antických školách, i když převzali systém 7 svobodných umění a tak dále, přesto tou svou jednoduchou administrativou a povinnou vojenskou službou a podobně snížili civilizační zátěž. Není to zcela originální myšlenka, ale já se k ní přikláním. Přerůstala už lidské rozměry. Lidé přestali pracovat třeba pro své potěšení, ale pracovali, protože museli platit vysoké daně, protože měli své povinnosti. A ta civilizace už stála vlastně zotročení větší části obyvatelstva, všech kromě těch privilegovaných. A požadavky státu byly vůči neprivilegovaným vynucovány i fyzickým násilím. Třeba když někdo z těch drobných neplatil daně, tak ho trochu pomučili. Máme popsány ty způsoby, kterých se smělo užívat. Ale velkostatkáře nemohli, protože patřil do nejvyššího stavu, do takzvané senátorské šlechty. Velkostatkář nebyl ze zákona osvobozen od daní, ale dovedl se osvobodit tím, že když přišli měřští výběrči, tak je vyhnal na základě toho, že je vyššího stavu. Když přišli ti vládní, tak si nedovolili vůči němu žádné násilí a jemu pak stačilo vydržet 5 let. 5 let neplatit daně, protože 5 let byla indikcio, podávala se nová daňová přiznání a vyhlašovaly se nové daně. A když někdo nezaplatil, tak vždycky po těch 5 letech se dluhy smazaly.
Takže ten, kdo vytrval, kdo nebyl mučen, ten samozřejmě daně zaplatit nemusel. Mnozí si třeba pronajali císařskou půdu, která byla státní půdou. Doslova, protože výnosy šly na potřeby státu. Ale jako nájemce měl platit dávky i daně z hlavy. Neplatil pod titulem císařské půdy, jakoby on byl císař, jakoby on byl stát. Takže to, co vidíme dneska, že je těžké zachovávat spravedlnost, je těžké starat se o kulturu, zdravotnictví a tak dále, jestliže za politickou mocí stojí takové ty nejmocnější mezinárodní ekonomické subjekty, to poznala i římská říše. Označení občan se přežilo. Bez občanství, bez měst, která tvořila antiku. Spolu s tím, že naprostá většina obyvatel byla v postavení polosvobodných, něco mezi otrokem a svobodným, ale otroci se také blížili tomu postavení polosvobodných. A takhle to pak zůstávalo. Proto my máme třeba v 9. 10. století pořád ještě v pramenech zmínky o otrocích a trhy na otroky. Protože někdo si je koupil, že usadil je na půdě, za dávky, tak jak to bylo v té pozdní antice. Čili najednou není rozdíl mezi otrokem a není rozdíl mezi neprivilegovaným svobodným občanem. To už nebyla antika. Římská říše byla na cestě ke středověku, ale chybělo jí to zjednodušení života. Ona stále vydržovala obrovskou civilizační budovu, na kterou už neměla dost prostředků. Takže barbaři byli vlastně řešením. Děkuji vám za pozornost. Tak já vám moc děkuji za velmi zajímavou přednášku a teďka teda máme ještě nějaký čas na diskuzi. Dobrý den. Já jsem poslouchal tu první část online a potom jsem přišel teda, protože jsem se musel zdržet v práci, takže nevím, jestli jste náhodou na tu moji otázku, co teďka vám položím, neříkala zrovna v té době, kdy jsem byl na té cestě. Jo? A sice vy jste říkala, že ten název barbař je nějak jako z řečtiny a tohle. A já jsem měl jako až doteďka, že vlastně barbaři, že to pochází jako barbary, jako z italštiny, z latiny, a že to znamená vousatí, jako že prostě Římaní se holili a ty, jakoby ty kmeny těch vlastně jakoby nájezdníků, tak v podstatě se neholili a tak to jako vzniklo. No. To je ovšem výklad zřejmě hodně populární, který nemá v té antice základ, protože to slovo je do latiny jenom převzaté. Ono nesouvisí s barba jako vous, ale souvisí s barbaroi s řeckým. To je opravdu jenom převzato z řečtiny do latiny. A co to bylo? Proč říkali Řekové těm, kteří nemluvili jejich jazykem barbaři, to nevíme. Oni jim nerozuměli, takže zřejmě slyšeli nějaké opakování slabik, které jim připomínaly to bar a bar. Ale ne, vousatí ne, jako mohlo by to souviset s barba. Je to i u Germánů, ale jak říkám, je to převzato z té řečtiny, kde to teda s vousy nesouvisí. Takže jakoby to je vložně náhoda, jo? Že to tak zní je podobně. Je to vyloženě náhoda, ano. Ono i barbaři měli podobný název pro vousy. Máme třeba ten kmen Langobardů, což má být dlouhobradí. Ale ono taky nevíme, jestli to tak je. To takhle prostě vyložil v 8. století Paulus Diakonus, historik Langobardů, který vypráví historku o tom, jak bojovali na cestě Langobardi a Vandalové. A Langobardi vzývali
bohyni Freju, aby přemluvila svého manžela Odina a dala jim vítězství. No a Odin slíbil, že to vítězství dá těm, které ráno uvidí jako první, aby se muži zřejmě dobře vyspali do boje, tak ráno nastoupily ženy a rozpustili si vlasy kolem tváří. Takže když je Odin uviděl, zeptal se prý, kdo jsou ti dlouhobradí? A tím dal někdejším vinilům jméno Langobardi. Ale sám Paulus Diakonus tomu říká ridicula fabula, čili jako směšná historka, která se tradovala u těch Langobardů. Mě ještě teda napadl jako druhý dotaz, možná ještě mnohem lepší než tady ten první. Jo. Prostě, jak jste třeba během studia narazila, na kolik takových typů, jako byl třeba Václav Hájek z Libočan, kteří si tu historii hodně přemýšleli a třeba už v těch římských dobách. Jo. A my se třeba o to opíráme a byly to ty Hájkové. Ono samozřejmě existuje několik období v moderní historii, kdy jsou některé antické prameny zavrhovány, skutečně jako takové ridikulé fábule, a pak zase doba, kdy jim daleko více věříme. Ke každému prameni přistupujeme individuálně, vždycky se snažíme zjistit, kým autor byl, kde žil, jestli měl třeba nějaké vojenské vědomosti, když píše o bitvách, na které politické straně stál, jak na tom byl nábožensky, ale velkou většinou najdeme právě jenom tady tyto politické, eventuálně náboženské tendence, ale snaha klamat tady není. Takovým typickým historikem, který byl často zatracován, je Titus Livius, že dějiny od založení Říma, které vyšly i v češtině. A on tam má uvedeny některé římské pověsti, které zná z tradice. Ale v těch pověstech je celá řada faktů. Čili když člověk dlouho studuje historii, tak i z takovýchto starých pověstí římských celou řadu těch faktů zjistí. Třeba jak vypadala královláda, jak králové nastupovali, jaké měli pravomoci, co to byla ta Romulova brázda a podobně. On prostě něco převzal a už tomu nerozuměl. Ale právě to, že převzal něco, čemu nerozuměl, protože on se k tomu mnohokrát staví někde posměšně, někdy si říká, bylo to jinak a uvádí ještě další variantu. Ale zachová to a zachová to, co nám ukazuje římské myšlení v prvotních dobách. To znamená, tradice se předávala skutečně bez nějakých velkých zkreslení. Protože to, co on píše o Římanech, to známe od Řeků, to známe od Sumerů a známe to také z českých dějin, třeba u Přemysla Oráče. To jsou prostě konstanty lidského myšlení a vývoje. A ten historik je zachovává, i když už neví, o čem píše. A taky si ještě uvědomme to, že i když někdo vycházel jen z ústní tradice, který třeba necituje, nepřebírá celé pasáže z jiného historika doslovně, takže u starých národů bylo jaksi povinností si pamatovat činy předků. A v preliterárních společnostech byla ta paměť výborně vycvičena. Čili i než se zapsala ta první historie, tak se leco stradovalo. Mohlo to být tendenční. Mohli si vymyslet, že zvítězili v bitvě, ale obvykle si nevymysleli bitvu. Děkuji. Teďka dáme prostor dotazu z chatu, který tady je. A zní takto. Kam geograficky či etnicky až sahal onen bezprostřední přesah antické kultury ve 4. až 6. století? Bezprostřední přesah. To znamená, že tady jde vlastně o oblast, kterou ve 4.
a nebo třetím, čtvrtém a pátém století nemůžeme dost dobře vidělit, nemůžeme ji oddělovat od toho, co bylo předtím. Protože právě z některých oblastí, jako bylo třeba naše území, se stal kotel, kde se smísilo velmi mnoho etnik, která měla za sebou různou zkušenost, různý stupeň vědomostí o antickém světě. Ale ten přesah tedy v každém případě zahrnoval naše území v podstatě celé. A co se týče pak těch ostatních oblastí, tak samozřejmě sahá do severního Černomoří. Dá se říct určitými přesahy k Baltu. Záleží na tom, co máme na mysli. Přenos myšlenek nebo třeba přenos zboží. Protože zboží najdeme i ve Skandinávii, ale i ve Skandinávii najdeme návaznost nebo znalost toho, že existuje Řím a jaké tam asi panují poměry. Protože ve 4. století se první muži ze Skandinávie dostávají do římské armády. První náčelníci družin. Dá se říct, že zboží jaksi proráželo cestu těm myšlenkám. Takže myšlenky antiky se dostávaly všude tam, kde najdeme antický import. A to pak se dostaneme opravdu až do Pobaltí, dostaneme se do té Skandinávie, ale bezprostřední vliv je tady to pohraniční pásmo. To znamená třeba u nás nejvíce jižní Čechy, jižní Morava, Morava v podstatě celá, protože ty vlivy procházely Moravskou bránou po Jantarové cestě, západní, jihozápadní Slovensko. Jižní Slovensko, tady pořád ještě nevíme, jestli nebylo dokonce součástí Římské říše. Museli bychom se zeptat geologů a geografů, ale zdá se, že Dunaj změnil svůj tok, že se hlavní tok posunul a tam, kde je dneska malý Dunaj, byl ten hlavní tok Dunaje, takže by vlastně třeba ještě Žitný ostrov byl součástí Římské říše. Jinak právě tato staletí, hlavně teda 4. a 5., znamenají, že obyvatelstvo z nejvíce ohrožených pohraničních končin se stěhuje do vnitrozemí, opouští vesnice, opouští města. Takže ten vliv antiky v těchto pohraničních oblastech slábne. Tady spíše slábne. A znova tedy začínají až ta barbarská království, která přinesou jakýs taký smír a dovolí rozvoj antické učenosti, jakou reprezentuje třeba Cassiodorus senátor nebo Isidor ze Sevilly a jiní takzvaní učitelé středověku. Nevím, jestli je to teda zodpovězeno, nebo není. Já myslím, že on nám to když tak kolega doplní ještě. Ano. Další otázky? Tak prosím. Nebo on někdo hlásil? No tak hlásil, a tak ty se hlásil první. Dobře. Já bych se vás chtěl zeptat na funkčnost státní správy Římské říše na každodenní úrovni. Já to rozvedu. Vy jste vlastně zmínila vlastně každou chvíli nějaké pravidlo, které bylo často vynucované, muselo se dodržovat a to musel být obrovský nápor na, vlastně na úřednictvo, jo? Na vedení záznamů, archivaci, řešení problémů. A jak moc funkční tohle bylo, jak moc nákladný to bylo, jestli to byl taky jeden třeba z důvodů zbytnělá byrokracie, dá se to třeba s Humphreym Applebym, jestli znáte seriál, tak no. Ano, tak ten problém má dvě části. Jednak v pozdní antice skutečně narostla byrokracie, která byla nejenom dobře placená, ale kde také výslužbou získávali vysocí úředníci velká privilegia. Například nemuset platit mimořádné daně nebo nemuset konat ta munera. Ale na druhé straně Jones, oxfordský badatel, spočítal, kolik těch skutečných byrokratických úředníků v impériu
Bylo. Já už si to číslo přesně nepamatuju, ale bylo jich méně než u nás v Čechách a na Moravě. To, co tu byrokracii činilo obtížnou, byla snaha těch úředníků dosáhnout výslužby a mít všechna ta privilegia. Takže oni se rychle střídali. Oni měli životnost v úřadě třeba 2-3 roky, takže do problematiky, kterou měli zvládnout, moc nepronikli. A to, co pomáhalo Římské říši se udržet a nezahltit se tou byrokracií, byly městské samosprávy. Každé město mělo své radní, kteří pečovali nejenom o ten prostor uvnitř hradeb, ale o celý katastr, který k městu patřil. A činili tak nejenom zdarma, ale dokonce ještě, dokud mohli, tak z vlastního přispívali na městské chudé, na výstavbu nových lázní, nových vodovodů, opravy hradeb a tak dál. Ale ty městské samosprávy začaly v pozdní antice chudnout, tak jak vůbec chudla města, jak upadalo městské zemědělství a řemeslo. Takže oni se snažili od svých povinností utéct. Ti, kteří skutečně... Co to bylo? Ti, kteří skutečně... Dejte nám chvíli pokoj ještě. Ti, kteří ve městě byli skutečně bohatí, tak patřili k senátorskému stavu a neměli povinnosti k městu. Čili celá ta městská správa visela v podstatě na středních vrstvách. A ty střední vrstvy chudly a nechtěli svá břemena už nést. Takže co udělal stát? Nemohl je nahradit placenou byrokracii, protože na to už v rozpočtu nebylo. Tak je jednoduše a prostě stejně tak jako ty kolony a řemeslníky připoutal k jejich povinnostem. Syn, který zdědil otcův majetek, zdědil i povinnosti k městské samosprávě. A jednou z nejnepříjemnějších bylo, že když se nevybrali veškeré daně z městského katastru, někdo zaplatit nemohl, nebo tam měl pronajatou půdu nějaký ten velkovlastník, ten mocný ekonomický subjekt, který prostě zaplatit nechtěl, tak to museli ti radní zaplatit z vlastní kapsy. A existoval obrovský rozdíl mezi třeba počátky císařství, kdy máme volební nápisy z Pompeji, jak se neobyčejně ostře bojovalo o místa na radnici, o místa v té samosprávě. Zatímco v pozdní antice to nikdo nechce dělat. A nakonec už to ani nikdo nemůže dělat, protože se vyčerpá. Vyčerpá se finančně, spadne podmajetkový cenzus, se kterým by ještě musel povinnosti k městu plnit. A takové město, jako bylo třeba Kartágo, druhé největší, nejlidnatější město říše, mělo mít 100 radních a mělo 3. Takže teď čím tedy tu samosprávu nahradit? Její povinnosti začaly přejímat biskupové. Starost o zásobování, o chudé, ale třeba i o diplomatická jednání, i o obranu, protože mnohý biskup tehdy byl důstojníkem v armádě původně, že pak se stal biskupem, nedělal to, nebyl knězem jaksi od mládí. Takže toto pomáhalo, že ta samospráva, a zase to bylo něco, co si ten stát dokázal nebo chtěl to udržet jenom násilím, a to násilí na to nestačilo, protože prostě lidé chudli, když plnili tyto povinnosti. A když někdo se chtěl vyhnout tím, že vyhlásil bankrot, tak ho tvrdě potrestali. Tenkrát to nebylo tak jednoduché jako dneska. Děkuji. Tak další otázka byla tamhle vzadu. Prosím.
Všetci používame rôzne zjednodušenia a paralely v našom živote. A k súčasnej, recentnej civilizačnej kríze radi používame zjednodušenia a paralely práve z dob rímskej antiky. Tak ako, ak dovolíte vás ako znalkyňu pomerov a histórie, by som využil na spýtanie sa, či je prípustné, korektné zjednodušenie, keď používame paralelu, že barbari už boli na hraniciach, ale rímsky senát jednal o tom, komu akú sochu sa postaví na Forum Romanum. Barbari už boli pri hradbách a úradníci ešte stále vydávali výnosy, ktoré už nikto nerešpektoval. Je to ešte prípustné, korektné zjednodušenie? Môžeme to takto používať? V tomto prípade bych to teda skutečne nepoužívala. Protože v době krize a potom v době absolutismu senát skutečně už nerozhodoval o tom, kdo, kdy a s jakou silou vytáhne proti barbarům. O tom rozhodoval buď císař nebo vrchní velitelé. Senátu zůstalo několik práv. Mezi nimi bylo právě to právo vztyčit někomu sochu s nápisem, oslavit ho. Také se v senátu publikovaly zákony. Na druhé straně, tak jak stále více do senátu dostávali nejvyšší císařští úředníci, stávala se jedním tělesem císařská rada, která už tady tyto starosti řešila, a senát. A to se děje zhruba v průběhu 5. století, kdy už ten senát není jenom orgán, který vyslechne publikaci zákona a někomu přiškne teda tu sochu, ale kdy je vlastně na stejné úrovni jako císařská rada, protože jsou tam v podstatě jedni a titíž lidé a všechny si je vybral císař. Tady se dá říct, že obrana byla to jediné, co fungovalo i v době nejhlubší krize, v době takzvaných vojenských císařů. Poslední, na co jim ještě zbývaly síly, když jinak si vyřizovali účty v občanských válkách. A ta obrana říše byla až do doby Teodosia Velikého v rukou vlastně císařů. Když jich bylo více, o obranu se dělili. To třeba k tomu vedlo vyhlášení tetrarchie, rozdělení vlády mezi 4 císaře, které se ale bohužel neudrželo. Aby jeden měl na starosti obranu Poríní, jeden na Dolním Dunaji, jeden v Malé Asii a na východě říše a podobně. Čili o tu obranu se, dá se říct, starali i císařové hodně, ale po Teodosiově smrti, to bylo roku 395, se dostali k moci císařové dětští. Třeba takovému Valentiniánovi III. Byly 4 roky, když se stal císařem. V 6 letech podepsal svůj první zákon, protože to už se uměl podepsat. Ale v této době vlastně o záležitostech říše na západě už hodně rozhodovali vrchní velitelé armády. Na západě byl jeden nejvyšší velitel veškerého vojska. Na východě jich bylo 5, tam si císař udržoval moc lépe. Kdežto tady buď vycházel s vrchním velitelem, nebo ten velitel byl legitimista a nesesadil ho, anebo ho prostě sesadil. Jistý Ricimer nechal císaře Majoriána potom sesazení ještě i mučit. Takže taková byla moc těch vrchních velitelů vojska. Oni měli totiž v rukou tu moc faktickou. Jak jsme se tady ptali, jak fungovala správa, tak skutečně vycházela spousta rozumných, dobrých zákonů, které tomu impériu mohly pomoci. Ale bylo málo těch, kteří by je poslouchali. To píše právě i Salvianus, že ti, kteří konec konců jsou těmi vysokými úředníky a jsou nejbohatší v říši a kteří tedy mají vliv na zákony, je sami nejvíc pošlapávají, nedodržují.
dodržování zákonů je vynucováno jenom od těch, kteří se nemůžou bránit. Takže ne, že by tu nebyly dobré snahy. Oni skutečně jsou. To vidíme třeba na tom, že v 5. století se neobyčejně oživuje rétorika o svobodě a o občanství. To jsou tři slova, která se vyskytují vedle sebe. Svoboda, občanství, obrana. Jistě takhle to je. Jenom svobodný občan je schopen a ochoten bránit říši. Jenomže ono se z oddaného poddaného už ten statečný občan neudělá. Když se blížili Vandalové k Itálii roku 440, tak císař Valentinián III. Dovolil Římanům znova nosit zbraně, což jim bylo zakázáno před nějakými 60 lety. Ale nikdo už dobrovolně se těch zbraní nechopil. Takže konec konců měl pravdu ten Tacitus, že k udržení státu je potřebná jistá svoboda občana. Možná jsem teď zabrousil ještě do něčeho jiného, ale tady tou retorikou té pozdní antiky jsem se hodně zabývala. Oni chtěli vzkřísit toho občana, jak si dá se říct, z mrtvých. Tak len stručně už dodám. Stultorum mater semper gravide. Ano. Tak další otázky. Tak pokud teďka nejsou, tak tady je něco z chatu. Kolegyně se ptá, nebo ne? Kozval, kolega. Kolega. Tak dáme teďka jednu z chatu a potom vám, jo? Takže otázka zní takto. Zaujal mě původ jména, nebo spíš příjmení Flavius v souvislosti s historikem židovského původu Josefem Flaviem. Dostal tedy tento přídomek poté, co přišel do Říma? Ano. Ano, on se jmenoval původně jenom Josef. A došel do Říma jako válečný zajatec, tedy vlastně jako otrok, ale císař Vespasianus, který pocházel z rodu Flavius, z dynastie Flaviovců, mu daroval svobodu. A otrok vždycky získával nomen gentile, čili rodové jméno toho, kdo mu dal svobodu. Tak proto Josefus Flavius. On se pak také hodně přizpůsobil římské politice, i když byl jedním z nejvýznamnějších obránců Jeruzaléma, ale asi viděl, že proti tomu Římu se skutečně žádné povstání ještě v té době, že kdy byl na vrcholu, nemůže podařit. Děkuji. Takže tady otázka. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli když ve 4. století se ještě dostal k vládě Julianus a zpátky zavedl pohanské kulty, jestli to mělo nějaký právě vliv i tady na ty barbarské kmeny a na to soužití s tím Římem, nebo jestli to je ještě doba, kdy se to nemohlo nějak jako otevřeně projevit. Děkuji. Na barbarské kmeny to až tak velký vliv nemělo. Ono, Julianus vyšel vstříc spíše potřebám určitých vyšších a vzdělaných vrstev. Vždycky se říká senát a potom tedy už i senátorský stav, že je nositelem a strážcem římské tradice. A mnoho mužů, kteří patřili k těm nejvzdělanějším, a kde bychom teda nečekali, že jim bude záležet na to, jestli se obětuje nebo neobětuje v kapitolském chrámu Jovovi, bylo právě ještě toho starého politeistického náboženství. Existovalo totiž křídlo, které se domnívalo, že staří římští bozy přivedli Řím k jeho slávě, zatímco v době křesťanské slábne, upadá. Takže nejde o to správné náboženství, které by říše měla vyznávat. Sám Julianus, dokud byl ještě takzvaně Cézarem, to byly tituly, které se vytvořily v tetrarchii, nižší, služebně mladší císař byl Cézar, služebně starší byl Augustus, tak dokud byl ještě Cézarem v Galii, byl křesťan. A teprve, když se stal skutečně plno
hodnotným císařem roku 361, tak zahájil ten pokus o obnovu starých politeistických kultů. Ono, když čteme některé ty relace, třeba Quinta Aurelia Symmacha, tak je to i velice dojemné. A vlastně Římané si vysvětlovali to slábnutí říše a její katastrofy nejvíce nábožensky. Oni uvažovali nad vládou, uvažovali nad daněmi, ale největší část společnosti se domnívala, že buď to ty katastrofy způsobuje opuštění starých bohů, to, že byly zavřeny jejich chrámy, že už se jim nepřinášejí oběti. A nebo, že jde o hříchy křesťanů, čili ta známá teorie hříchu a následného trestu. Křesťané hřeší a proto tedy římská říše prožívá zlé časy. A okolo toho se vedla obrovská polemika mezi zastánci toho starého náboženství a křesťanství, že největším mužem, který je z této polemiky znám, je svatý Augustin a jeho Civitas Dei. Tak, nějaké další otázky? Dobře, teď teda nevím úplně přesně, kdo se hlásil první, ale vzhledem k tomu, že pán tady se ptal před delší dobou, tak dobře, děkuju. Já budu mít teďka takový jako hodně kacířský dotaz, jo? Tak když tak neberte to, pokud jste někdo věřící, tak to neberte jako moc doslova, jo? Ale napadlo mě to během toho, jak jste mluvila, jo? Tak existuje nějaká paralela, jak jste vlastně říkala, že zboštění vlastně císaře nebo jako panovníka, ano, a vlastně jakoby zboštění Krista, protože vlastně existují židovští vlastně kronikáři, kteří jako zachytili jeho život, jo, a v podstatě jakoby židé ho jako nebrali, jako, nebo spousta náboženství ho nebrala jako syna božího, jako proroka, ale vzhledem k tomu, že vlastně třeba v tom Římě, tak ten panovník byl zbošťovaný, tak je možný, že tohle to nějak spolu je provázané. A zároveň mě napadlo, jestli nějaké jiné věci jsou provázané třeba s katolickou církví. A jak jste říkal, že se mísily ty náboženství těch vlastně jako pohanů třeba, jo, s křesťany, tak co je tam jako viditelné? Já jsem se třeba jako někde dočetl, že třeba jakoby panenka Maria jako je hodně verze na tu Brigit keltskou. Napadlo mě, jestli takový ten zástup svatých, kteří jsou každý zodpovědný za nějakou lidskou činnost, jestli nesouvisí třeba s římským božstvem jako nějakých těch jejich jako původních, jo. A jestli, co tam třeba na vás napadá z nějakých germánských třeba, nevím, tradic, které se do křesťanství dostaly, ale třeba dřív než ten vánoční stromeček, jo. Něco třeba už vlastně, já nevím, třeba v té době, o které je ta přednáška. Díky. Já vím, že to je hodně dotazů, ale... Ano, teď já právě, já bych začala asi takovým tím nejzávažnějším, jestli můžeme hledat paralely ve zboštění Krista. A já jsem věřící, ale jako historička musím říct ano. Bylo by to na dlouhý výklad, třeba na úplně jinou samostatnou přednášku, kdybychom sledovali dějiny takzvaného bohočlověka. Všechny civilizace mají na svém počátku vládu Boha a s ní si spojují zlatý věk. Čili ta bohovláda je zlatý věk lidstva, rozkvět spravedlnosti. V takovém sumerském Uruku vládli An a Inanna, v Babyloně Marduk, v Egyptě původně vládl Usire, že to byl bůh a zároveň egyptský král. Teprve potom přicházejí faraoni, i když také právě v roli boho člověka vtěleného hora. Máme i jiné příklady sakrální vlády, protože vlastně to, co přichází po bohovládě, po zlatém věku, kdy už jako lidstvo trpí všemi neduhy a nešvary a musí pracovat a tak podobně, je sakrální vláda. A ta sakrální vláda je opřena buď o to, že sakrální král je vtělením některého boha. To je, řekněme, takový ten nejvyšší stupeň. Nebo může být prohlášen za
syna Boha nebo bohyně. Dokonce v Izraeli se užívalo té formule při nastolování králu, ono jich tam nebylo zas tak moc, ale přece, ty jsi můj milovaný syn, já jsem tě dnes zplodil. To znamená, že nebyl synem Boha předtím, než se stal králem. Je to spojeno s tím královstvím. Nebo může se sakrálním králem stát člověk investiturou, kterou provedou bozy. Oni vloží na jeho hlavu například určitou čepici, něco jako korunu, kterou nosí sami. A tady toto samozřejmě provází dějiny, ale to je vlastně taková snaha zachovat co nejvíce dobrého z té původní bohovlády, na kterou lidstvo poukazuje. Protože sakrální král je nejenom zodpovědný za úrodu a plodnost, za mír, za vítězství, za ochranu před jakýmkoliv zlem, ať už jsou to zvířata nebo nějaké mytické příšery, ale on je taky dobrý pastýř svého lidu. Označení pastýř najdeme už v eposu o Gilgamešovi. Najdeme je v homerských eposech. A teď jde prostě o to, a promiňte, že zabíhám do něčeho, co není ryze vědecké, ale když se člověk právě tak dlouho zabývá myšlením lidstva, tak ho to také napadne. Může být zlatý věk obnoven, je to to, co očekávají křesťané s příchodem Božího království. A je tedy Kristus jiný sakrální král? Bylo mnoho sakrálních králů. A když se podíváme na to, co činí Ježíš, on se vlastně chová jako sakrální král. Ale kdyby byl tím pravým králem, nastane Boží království. Čili asi takhle se dá odpovědět na tu první otázku. Teď jsem zapomněla, co tam bylo dál. Můžu se zeptat? U těch Germánů. Další tradice, jako třeba keltské, jako třeba ta panenka Maria, jako Brigid, aha, nebo prostě ano. Třeba nějaké germánské, nějaké vlastně z těch římských jako dob, kdy byl každý vlastně zodpovědný za nějakou část činnosti, ano. A to potom jako přicházelo těch svatých. Brigid by byla na to příliš mladá, protože úcta k paní Marii se začíná prosazovat ve 3. století našeho letopočtu. Spíš se poukazuje na její podobnost s egyptskou bohyní plodnosti, vegetace a dobra, která zrodila Hora, tedy s Eset, protože Eset bývá také zobrazována s tím malým horem v náručí. Ale zase je to kosmický obraz. Vždycky jde o jakési kosmické obrazy. Udržování a obnovování řádu. Myšlení lidstva vychází z toho, že na počátku existoval chaos, ve kterém život nebyl možný. Pak dochází ke stvoření kosmu. A ten kosmos je udržován. Je udržován bohy, kteří opakují určité své činy. Tak, aby se třeba střídala roční období, aby planety nevybočily ze svých drah, podobně. A pak je udržován řád rituálem a lidskou etikou, na kterou bozy dohlížejí. Myšlení starověkého člověka bylo opravdu náboženské, silně náboženské. A ty různé symboly jsou velmi podobné. Ale pochopili jsme vůbec něco z toho, jak to už mysleli tenkrát, když třeba hovořili o tom, že dojde-li ke křivdě na bezbraném, může se stát cokoliv, může zhasnout slunce. Jak propojovali ten kosmos a tu lidskou společnost? K tomu propojování vždycky docházelo. Pýcha, zneužívání přírody, zneužívání zdrojů. To všechno byly činy proti řádu. Dneska se tím zabývá ekologie jako věda. Oni to čím si vycítili. Co všechno
vycítili. Je potřeba skutečně některé rituály opakovat. A pak tedy je tu samozřejmě ta otázka nedostatku ženského principu v judaismu a křesťanství. Judaismus měl jednoho silně patriarchálního hospodina. Ženský prvek tady chyběl. Izraelské ženy často uctívaly Ištar, Venuši, bohyni plodnosti. Různí proroci proti tomu v Biblii vystupují. Lidská společnost je v náboženství zvyklá na to, že mužský princip tady má ženský protějšek. Já si netroufám zase tady toto soudit, protože nejsem teolog. Já můžu jenom říct, že skutečně existují paralely třeba mezi panou Marií a Eset, ale že nejsou úplné a že zároveň existuje také věčná touha a věčná víra lidstva navrátit se do zlatého věku, obnovit Boží království. Taky je pořád v tom myšlení lidstva zastoupená. Pak co se týče tedy těch Germánů, tak ono samozřejmě záleží na tom, kde žili. Ti, kteří se usadili ve Středomoří, tak poměrně brzo jak si napodobili to křesťanství antického typu. Jinde třeba až do vrcholného středověku se ještě pořád konaly zvířecí oběti. I když se konaly u chrámu a i když se konaly jménem světců. To, že vzniká tolik světců, tak samozřejmě může být dáno tím, že chceme mít hodně dobrých morálních příkladů, ale tak, jak říkáte vy, lidská mysl si jenom těžko dovede představit, že je jeden princip, který řídí ten kosmos, kterému Řekové nejprve říkali Tchemis, ještě v době svého mytického myšlení a potom logos nebo nous už v době svého myšlení filozofického. A že by teda na všechno stačil, že by hlídal rodící ženu stejně tak jako umírající babičku, stejně tak jako muže, který táhne do boje, stejně tak jako někoho před požárem, takže vytvoříme svatého Floriana, patrona hasičů a podobně. Že, tak to je opravdu možné, možné. Náboženství muselo víc stříct určitým lidským potřebám a smířit se s nimi. Třeba, že pořád budeme nosit amulety. Bylo to daleko přísnější v takovém 6. až 8. století, když se zakazovalo amulety nosit. A co teď s tím, když se lidé báli vyjít ven bez nějaké té ochrany? Tak se prostě do těch amuletů umístili verše z Bible. A tím to jakoby bylo v pořádku. Ovšem teolog napsal, neohlížej se na žádná kýchnutí a na žádné amulety a na žádné ptáky, označ se znamením kříže a směle se vydej na cestu. A to právě bylo to, co lidé nedokázali. Oni třeba pořád potřebovali, a dneska se ještě v kostelech setkáme s určitými částmi lidského těla jako díky za uzdravení. Že to je naprosto prastará praktika, kterou najdeme už v pravěku, ty různé obětní jámy, kde jsou třeba nohy nebo ruce, protože byly uzdravené, že jakýmsi zázračným způsobem. A pak teda, co máme do dneška, tak samozřejmě asi u Keltů každého napadne jmelí, ale keltští druidové sbírali jmelí jenom z dubu zimního, a aby skutečně mělo tu správnou moc, obětovali dva bílé bíky. Takže kdo jsme si jenom na trhu normálně koupili jmelí, to nic nebylo. A pak velmi dlouho přežívá takzvané zlaté prasátko. O zimním slunovratu Germáni pěstovali takový obřad, při kterém činili sliby. Co udělají v příštím roce. A odpřisáhli tyto sliby na hřbet kance, který byl přiveden do
jejich místnosti. A ten kanec zastupoval Frejova kance, čili kance, který byl symbolem boha plodnosti a který měl zlaté štětiny. Takže to je tedy původ toho zlatého prasátka, Frejův kanec. Takže jak dovolíte, každá velká éra nám zanechala taký, tak povedať, osový bod, od kterého keby sa dejiny odvíjali inak, tak by vyzeral svet celkom inak. No, v dobe priemyselnej revolúcie v Anglicku to napríklad bol Charles Babbage, keby mal dosť vole zostrojiť, dokončiť svoj mechanický počítač, mohli sme mať počítače o 100 rokov skôr, kde by sme boli. V dobe britských dejín Heinricha VIII. Keby mal mužského potomka, nerozohnal by rímskokatolický kláštor, predchodcu dnešných metalurgický výskumný ústavov, mohla byť priemyselná revolúcia o 200 rokov skôr. V gréckej antike, stroj z antikytéry, nesporný artefakt, nesúvisiaci s ničím predtým ani potom. Otázka moja znie. No, temnú dobu, ktorú máme doslova. Či nám rímska ríša zanechala dejiny vedy a techniky v Ríme, podobný osový bod, od ktorého by sa mohli dejiny odvíjať inak a nejakou náhodou alebo zákonitosťou sa nerozvinul napadama na matkou rímsky cement, ktorého náhradu nemáme dodnes vlastne. Čo vy na to? Ja bych řekla, že tady je tým uzlovým bodem spíš helenismus. To znamená doba zhruba od smrti Alexandra Velikého, což bylo roku 323 do roku 30 před novem, protože tady v této době vzniká celá řada vynálezů, které pak Římané používají také, řekněme. Ale tady jde o to, že vlastně Řekové, kteří hodně pěstovali racionální myšlení, ale vedli je spíš takovým tím humanitním směrem, se setkali velmi blízce s civilizacemi předního východu, které daleko víc pěstovali geometrii, astronomii, matematiku, mechaniku podobně. A toto spojení vedlo, já nevím, k heliocentrickému názoru, že Aristarcha ze Samu. Ale ten třeba zanikl, protože jeho matematické výpočty nebyly dostatečně dokonalé a pravděpodobně nepočítal s tím, že oběžná dráha Země kolem Slunce není kruh. Není kruh, takže ono to matematicky nevycházelo. Aristarchovi někdo netvrdil, že budou spáleny jeho spisy a dokonce on sám, ale vědeckými argumenty mu vyvrátili, že to tak nemůže být a že Země neobíhá kolem Slunce, ale i z hlediska strojů, tak třeba stavební jeřáb je tady z této doby, nebo různé čerpací mechanismy, že je z této doby jsou dokonalejší přístroje pro měření času, dokonce takové, které měly všechny funkce, jaké má třeba pražský staroměstský orloj. Stroje jako takové se používaly málo, protože on byl stále jaksi přebytek lidských sil. Dochovalo se nám, že někdo přišel s novým strojem k císaři Vespasiánovi a on že řekl, ne, to nechceme. Co budou dělat všichni ti lidé, když je jako nahradí stroj? Nebylo obtížné vytvořit různé strojní mechanismy. Třeba právě v rámci toho čerpání. Největší problém, který antika měla, byl tady u těchto strojů s převodem vertikálního pohybu v horizontální a naopak. To se řešilo poměrně dlouho a těžko a těch strojů, které toto skutečně dovedly, bylo málo. O prakticky veškerých těch antických mechanismech psal Vitruvius, architekt z doby císaře Oktaviána. Ono se to sice jmenuje v českém překladu 10 knih o architektuře.
Jenže k té architektuře patřily zvedací stroje, zásobování vodou, takže čerpací stroje, patřilo k ní zvedání různých břemen, jejich doprava po zemi a tak dál. Takže tam se najde nejvíce popisů těch antických mechanismů. Samozřejmě kvetla výroba válečných strojů. Těch bylo mnoho. A jinak ono se dá říct, že myšlenka, která vznikla ku podivu, starověký svět byl velice propojen. Ale myšlenka třeba na nový stroj, která vznikla v jedné části takového světa, se nemusela dostat moc daleko. Například kolečkový pluh s obracečem. To sice není žádný stroj, ale je to nepochybně pokrok v zemědělství. Byl vynalezen v severní Itálii a tam taky zůstal. Nebyl využíván dokonce ani v Itálii jižní. Nebo vodní mlýny, které jsou typické pro pozdní antiku, že místo všelijakých těch žernovů, tak taky je to veliký pokrok. A nerozšířili se zase o celé oblasti toho antického světa. Nejvíc jich bylo v Galii, teda v dnešní Francii, Belgii, Holandsku. A co se týče třeba Hispánie, dnešního Španělska, tak tam vlastně podobné soustavy vodních mlýnů přinášejí až muslimové. Ale ti také hodně využili antiku, už od 7. století začali překládat antické autory. A zatímco třeba v tom našem evropském středověku se překládali spíše filozofové a básníci, tak oni víc překládali ty vědce, například lékaře. Že? Čili proto byli technicky před ostatní Evropou, když teda žili tady v Evropě a to žili. A jinak teda, jestli v Římské říši je nějaký takový bod, od něhož by se všechno mohlo odvíjet jinak, tak historik prý nemá uvažovat nad tím, co by bylo, kdyby, protože toto kdyby nenastalo. Ale myslím si, že právě tady ten čas, kdy se rozhodovalo o tom, jaké bude soužití Římské říše a barbarů, byl jedním z důležitých, protože kdyby to soužití přece jenom bylo lepší a přátelštější, tak by se třeba barbaři šířeji vzdělávali. Že by nezbyla jen taková úzká vrstva vzdělanců mimo Středomoří a v té poantické Evropě. A pak samozřejmě jde o to, co by se stalo, kdyby zvítězil Attila. To taky patří do 5. století, ale to už jsou úvahy opravdu nad rámec. Že? Děkuji. Ano. Tak tady v chatu ještě jedna otázka, která mi připadá docela zajímavá a je dlouhá, takže já ji přečtu nejdřív celou a když tak potom... Když tak to, můžu když, se napít? Jo, určitě. Tak počkáme chvíli. Škoda, by ta voda nebyla horká, ne? Takže tady otázka zní, byla reálně nějaká generace, která zažila změnu tak prudkou během vlastního života, že by mohla v době, kterou my vnímáme jako přelom starověku a středověku, poznat změnu éry alespoň v části Evropy, nebo je ono dělení podobně umělé jako mezi středověkem a novověkem, nebo dokonce ještě umělejší? Ne, určitě, jako, jak jsme říkali, ti současníci nebyli schopni si těchto povlovných změn příliš všímat a tudíž také zabránit těm, které byly negativní. Umělé dělení. Samozřejmě, historie je proces, který se transformuje, který se vyvíjí pořád dál. A tak to bylo i mezi antikou a středověkem. Ten přechod zahrnuje několik staletí. A i potom těžko hledáme, co to je tedy vlastně vznik už vyspělého lenního systému.
středověk, že takhle se na to odpovídá. Jenže jindy vzniká ten vyspělý lenní systém v západní Evropě, jindy ve střední, jindy severní. Takže pak se musí vzít na pomoc diachorický aspekt, zkoumat to jenom třeba v určité části Evropy. V Číně tam je to třeba úplně jinak, že tam bychom vůbec chodit nemohli s tady tou naší evropskou periodizací. A to, co se proti tomu snažíme udělat, a u nás v Brně bychom to rádi prosadili, je prohlásit třeba za civilizace staroorientálního typu, nejen ty tradiční, jako je teda Mezopotámie, Egypt, Minojská, Mykenská, ale i třeba právě ty čínské, s tím se jakž tak souhlasí, ale pak také ty, které podle našeho dělení nepatří do starověku, to znamená středoamerické, jihoamerické kultury. Protože typ té společnosti a správy státu je v podstatě tentýž. Takže neporovnávat mezi sebou jenom současné civilizace, porovnávat mezi sebou vývojové stupně. A tím nám vyjde, že z vědeckého hlediska periodizace dějin je sice dost nesmyslná, ale když se píšou učebnice, anebo něco jako je Cambridge Ancient History a Cambridge Medieval History, tak kde přestat s tou ancient a kde začít s tou medieval. Čili z praktických důvodů se hledají periodizační mezníky. Ale jinak lidstvo se vyvíjí v různém čase ve velmi podobných vývojových stupních a žádný historický proces není uťatý. Není to zlom, je to transformace. A každá krize, i ta krize, je transformací v rámci třeba té Římské říše, čehokoliv dalšího. Děkuji. Ještě tady máme jednu stručnou otázku. Je prosím něco známo o postavení hudebníků v té době, respektive o hudebním životě a funkci v této transformující se společnosti? Ano. Hudebníci a herci patří tady jaksi do jednoho pytle. Pro ženy bylo důležité, aby byly vzdělány například i v hudbě. To patřilo k dobrému tónu. Jinak se hudba studovala spíš teoreticky. To znamená matematické zákonitosti hudby, nikoli konkrétní hra na hudební nástroje. Herci a hudebníci tvořili neoddělitelnou součást antického života. V každém, jenom středně velkém nebo dokonce i malém městě bylo divadlo. V těch velkých byly hudební síně, odeony, kde se konaly koncerty, ale přesto herci, herečky, hudebníci nebyli ve společnosti váženi. Bylo to chápáno jako povolání, které by vlastně neměl vykonávat zpočátku ani občan, potom alespoň nevážený občan. A když si třeba chtěl císař Justinián vzít za manželku herečku, budoucí císařovnu Teodoru, musel změnit zákon, který sňatky občanů a zvláště těch vysokopostavených s herci a herečkami zapovídal. Divadlo mělo někdy nepřátelé v některých křesťanských panovnících, ale to především proto, že velká většina takových těch největších her, největších tragédií pojednávala o antických bozích. Tento názor se neprosadil. Ono samozřejmě i mezi takzvanými církevními otci byli lidé, kteří se dívali i na toto antické dědictví různě. Neměli přežít gladiátorské hry, ale přežili, protože je lidé chtěli. Naštěstí přežilo divadlo, přežila hudba.
A ze všech názorů tehdejších křesťanů se mně nejvíc líbí názor kapadockého církevního otce Basila Velikého, který když uvažoval o tom, co z antického dědictví je dál vhodné pro děti, pro žáky, tak napsal, že děti mají být vychovávány tak, aby mohli číst úplně všechno a sami dokázali rozpoznat, co je dobré a co zlé. Antika neměla masové sdělovací prostředky. Tak děkuji. Samozřejmě bychom asi mohli ještě diskutovat dlouho, ale už nás tlačí čas, protože v 8 jsme měli opustit tuto místnost. Ano. Takže já ještě jednou děkuji a než se úplně rozloučíme, tak ještě mě napadlo, protože vzhledem k té diskuzi tady, tak jsem chtěl zmínit ještě některé přednášky, které máme na YouTube. Když tady byla řeč o těch středoamerických a jihoamerických civilizacích, tak na YouTube máme několik přednášek paní historičky Markety Křížové, která o tom velmi zajímavě u nás pronesla asi, myslím, že 4 nebo 5 přednášek. Ano. A pokud jde o vlastně třeba ten chybějící ženský princip v křesťanství a judaismu, tak jsme taky v době covidové shodou okolností měli přednášku od teologa Petra Jana Vinče, který právě měl přednášku o tom, jak se psala Bible, takže on tam některé tady tyto věci zmiňuje, takže pokud vás tady tato témata zajímají, tak si můžete najít na YouTube tyto konkrétní přednášky. Tak a teďka už tady se budeme muset rozloučit, takže já ještě jednou děkuji za skvělou přednášku. Já děkuji. A připomínám tady příští týden Katarína Holcová, paleontoložka, geoložka a budeme se bavit o klimatu v Třetí horách a ve Druhohorách. Takže to je od nás pro tuto chvíli všechno. Mějte se fajn, mějte hezký víkend. Naschledanou.